Dámy a pánové, dobrý den. S trochou zpoždění a my jsme dali taký časový prostor těm, kteří přijeli později. Začneme. Dovolte mi proto, abych se nejprve představil. Moje jméno je Vladimír Dlouhý a jsem předseda správní rady obecně prospěšné společnosti Prague 20, nebo jak jezdíme po Čechách s počeštěnou zkratkou P20. Dovolte, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítal na akci v Českých Budějovicích pod názvem, který vidíme všichni na promítnuté pozvánce, Kdo je vinen? Romové a Češi v Českých Budějovicích a nejen tam, po titulek Poznat, pomoci nebo v uvozovkách potrestat, co ta zníka. Především jsem velmi rád a poctěn, že naší partnerskou organizací při dnešní akci je Jihočeská univerzita České Budějovice, a proto mi dovolte, abych nejprve krátce k mikrofonu pozval pana profesora Libora Grubhofera, rektora Jihočeské univerzity. Vaše magnificence, prosím. Děkuji pěkně. Vážení a milí dámy a pánové, dovolte, abych vás pozdravil při této příležitosti konference, odpolední konference, která se bude zabývat tak zásadním tématem. Já jsem přivítal s velkou radostí iniciativu pana inženýra Vladimíra Dlouhého a jeho organizace P20, abychom právě na toto téma konferenci v Českých Budějovicích uspořádali. Bylo to bezprostředně po letních měsících letošního roku, takže společensky velmi aktuální. Ale i kdyby nebylo a i kdyby se to bezprostředně nedotýkalo nás, občanů v Českých Budějovicích, tak je to téma, které v každém případě zasluhuje obrovskou pozornost také akademické sféry. Také akademici se musí věnovat této problematice, protože je to součást občanské společnosti, problému občanské společnosti, a já jsem pevně přesvědčen a věřím v občanskou společnost, věřím v její sílu, v její homogenitu, v její rozumné závěry a v její perspektivu do příštích let. A toto je vlastně jeden konkrétní problém, velký, významný problém, který se dnes naší konferencí budeme snažit oslovit, uchopit, diskutovat ze všech možných úhlů pohledu. A to je nakonec to hlavní, co si také od té konference slibujeme, protože my nemůžeme před problémem vztahu majoritní a minoritní části naší populace v žádném případě strkat hlavu do písku, utíkat před tímto problémem, protože vždycky znovu a znovu se vynoří a objeví jako nesmírně závažný problém a v nejméně očekávanou chvíli. To nechceme. Ať už je to tady na jihu, nebo naopak na severu Čech, či kdekoliv na Moravě, v naší vlasti, tak si přejeme zcela jistě všichni na tom shodném harmonický rozvoj naší země, naší občanské společnosti, a přejeme si, aby každý chtěl žít v jižních Čechách, v severních Čechách, kdekoliv na území České republiky. Znovu bych chtěl poděkovat P20 panu inženýru Dlouhému, že jsme se jako Jihočeská univerzita zde v Českých Budějovicích mohli podílet na uspořádání dnešní tak důležité akce. Přeju nám všem zdar jednání, přeju konstruktivní myšlenky a přístupy a pevně doufám, že se
právě z takovýchto jednání podaří také najít správné závěry k tomu, aby naše společnost, občanská společnost, Česká republika směřovala ke světlým zítřku. Děkuji za pozornost a přeji hezké odpoledne v Českých Budějovicích. Musím být daleko od mikrofonu, nebo jak to je? Bude to fungovat? Dobrý, zkusíme to. Zkusíme to, nebo v čem je problém? Netuším, to já také. Ale mám ještě jiný mikrofon, kdyby byl venku. Co takhle? Takhle to je taky. Zkusíme to takto. Tohle už úplně vypně. Takže ještě jednou, vážený pane rektore, děkuji vám za spolupráci a děkuji nejenom vám, ale děkuji i pracovníkům Jihočeské univerzity za pomoc při přípravě této akce. Dovolte mi krátce pár slov úvodem. Za prvé, co je to obecně prospěšná společnost P20? Založili jsme ji před 4 lety s cílem nejprve pořádat mezinárodní akce, mezinárodní účastí na mezinárodní témata, především v Praze. Měli jsme tady zajímavé řečníky z celého světa na taková témata jako euro, eurokrize a podobně. Nicméně od letošního roku jsme se rozhodli, že postavíme druhou nohu té obecně prospěšné společnosti, že se vydáme do regionu České republiky a že budeme diskutovat různá témata, která lidi trápí, která se tady skoro neřešitelná, že nebudeme diskutovat z politického pohledu, kdo by řekl, že já jsem politik, že? A především, že budeme diskutovat s lidmi, kteří by si třeba nikdy za stejný stůl ani nesedli a ani se spolu nebavili. Tak jsme vždycky budovali akce naší obecně prospěšné společnosti. Proč téma Romové a Češi a proč zrovna v Českých Budějovicích? Asi není výbušnější sociální problematiky v naší zemi, dokonce cestuji hodně po celé Evropě, tvrdím, že to je jeden z nejvýbušnějších sociálních problémů Evropy dneška. Má velké přesahy do již tak rozkolísaného našeho politického života. Proč zrovna České Budějovice? Proč ne Ostrava, Ústí, Chomutov nebo některé další oblasti? Prostě právě proto, že v Českých Budějovicích nikdo nečekal, že k něčemu takovému může dojít a došlo. Právě z toho důvodu, mimo jiné, já mám taky České Budějovice rád a mám tady spousta přátel, tak právě proto jsme zvolili toto místo. Máme poměrně dost rozkročené pozvání, co se týká řečníků. Především mě mrzí, že musím omluvit pana Kumera Vishwanathana, který se mi dnes ráno omluvil z Bruselu, kam byl včera odvolán, protože má důležitý fundraising, to znamená, že sbírá peníze pro svoji charitativní činnost. A každý z nás, jako P20, také financujeme z dobrovolných příspěvků. Každý, kdo sbírá peníze, ví, jak je to důležité. Čili bohužel ho tady nemáme, ale jinak si myslím, že spektrum řečníků je velmi zajímavé, velmi reprezentativní a současně jsem rád, že do diskuze mi přislíbili účast lidé, kteří také reprezentují široký záběr. Politicky bychom mohli jít odleva až doprava, sociálně opravdu od představitelů romské komunity až po třeba představitele občanských sdružení ze sídliště Máj. Když řeknu sídliště Máj, jedna pozvánka, nejsem místní. Vůbec netvrdím, že romské problematice příliš rozumí. Vůbec si nemyslíme, že jedna takováto akce najde řešení a řekne lidem, kterým směrem ten velký problém řešit. Ale jak už jsem říkal na začátku, bez toho, že si lidé různých názorů sednou a budou se spolu bavit, tak bez toho se prostě kupředu nehneme. Když se podívám na problematiku romské komunity, aspoň tak, jak já jsem schopený vnímat, myslím si, že především vidíme po roce 1990 neustále se prohlubující rozpory mezi celkovým způsobem života romských enkláv, nebo použiju toho ošklivého slova get, a způsobem života náš
nás ostatních. Státní solidaritu nahrazuje vlastně izolující pro Romy soběstačná solidarita rodiny a často ta romská komunita, samozřejmě zdaleka ne všichni, žijí na úplně jiném etosu, jakoby takovém mravním základu. Základem není vyučit se, vystudovat, jít do práce, vydělat si mzdu a být zodpovědný za svůj život. Jakoby ten etos byl opřený o něco jiného a my, neromové, jako kdybychom neustále tlačili ty Romy, aby přijali ten náš etos. Pokud konkurenční prostředí po roce 1990, které přitvrdilo na nás, na všechny, dopadlo i na romskou komunitu, tak nikdy se nám zdá, neromům, že pokud v něčem jsou Romové konkurenceschopní, tak spíše využívat výhod systému, který dnes existuje. A podpora etnické nezávislosti, jistě správná a výhodná a vítaná, se ukázala aspoň podle všech podkladů, které jsem mohl prostudovat, jako něco, co je správné, ale ten základní sociální problém soužití neromů a Romů a vůbec problematiku sociálního vyčlenění Romů ze standardní naší společnosti neřeší. Ne, že bychom na naší straně neromské neudělali spoustu chyb. Mně se možná jako člověku, který přeci jenom s politikou je spojený, je za jeden z největších omylů jeví, že řadu věcí, které souvisí s řešením romské problematiky, jsme přesunuli na úroveň samospráv, nic proti úrovni samospráv, ale samosprávy podléhají politickému cyklu. Starostové a další, a nechci se dotknout různých starostů a starostek, kteří zde sedí, tak ty především musí být zvoleni. Ty někdy řeší problém z určitého krátkodobého pohledu a co si budeme namlouvat, ten populární krátkodobý problém je někdy velmi, vede někdy velmi bagatelizujícím a až xenofobnímu pohledu na romskou problematiku. Co se jeví třeba i na úrovni centrální administrativy vlády v Praze jako žádoucí z hlediska řešení romského problému, na místní úrovni se jeví jako nepřijatelné a minimálně z hlediska politického cyklu jako politicky neefektivní. Celkový dávkový systém státní sociální podpory vedl ke ztrátě té základní vazby. Pracuji, mám nárok na sociální pojištění a tedy mám nárok na dávky. Dneska má nárok na dávky člověk, který nepracuje. Provedli jsme reformu na trhu s byty, sebrali jsme bytový fond jednotlivým městům a obcím a nevím, jestli je to správné řešení, protože na tom se objevilo něco dalšího, což je společné jak pro Romy, tak neromy. I uvnitř romské komunity v oblasti, nebo mezi některými vzdělanými Romy, ale především mezi neromskými podnikateli, se objevilo něco, čemu říkám podnikání s chudobou, nebo biznis s chudobou. Pronajímání za neuvěřitelně vysoké ceny i jedné místnosti, třeba v ubytovnách. Kšeftování s byty. Kšeftování s tím, jak se má využívat a zneužívat sociální dávka, přičemž ten konečný příjemce, ten Rom, ten potom musí z toho splácet velkou část a jemu se ty finanční prostředky nakonec nedostanou. Lichva a vůbec řešení dluhu romské komunity. To jsou obrovské problémy, které jsme si my, neromové, možná způsobili trošku politikou, když jsme si neviděli na špičku vlastního nosu. V těch zájemných stazích, a to je závěrem mého úvodního slova, si myslím, že je něco špatně. Zdá se mi, že Romové se propadají stále hlouběji a propast mezi romskou a neromskou komunitou se neustále prohlubuje. My, neromové v uvozovkách, jsme stále hlouběji do problému zatahování a právě ty události v tak poměrně, jsou tady zástupci města nebo vy Budějovičáci, neuražte se takového toho tichého, poklidného, bohabojného města, jako je České Budějovice. Nejenom se ukázalo, že romský problém zdaleka není jenom sociální, ale i bezpečnostní a ve svém důsledku politický. Že se ho dokážou chopit extremistické politické síly, kterým v konečném důsledku vůbec nejde o Romy, ale umějí toho využít jako nástroj, jak prosadit svůj vlastní politický záměr, který často stojí na hraně, pokud dokonce i za hranou základní ústavu vymezených demokratických principů fungování naší země a naší společnosti. Když si poslechnete třeba jenom na YouTube záběry z diskuze
která tady proběhla po letních nepokojích. Tak mě utkvěly dva příklady. Nebo jeden je z té diskuze a jeden je obecný. Na jedné straně, když vidím skinheada, který se dopustí rasově motivovaného trestného činu, vedoucí třeba i pokus o vraždu nebo vážné zranění příslušníků romské komunity. A když ho pak vidím v televizi za 3 měsíce, jak je vymydlený 17-18 letý chlapeček, sedí zkroušeně na lavici obžalovaných s dobře placeným obhájcem vedle sebe, s plačící maminkou nebo tetičkou za zády. A takový chlapeček si potom odejde s trestem díky šipovnému obhájci na dolní hranice sazby. Tak je to prostě něco špatně a je jasné, že to jenom vede k radikalizaci romské komunity. Ale když potom slyším argument na tom YouTube z té budějovické diskuze, když lidi tady na sídlišti jdou 6 ráno do práce a v silně podnapilém stavu se jim Romové smějou, že jdou makat, no tak to taky se nedivme, že potom je radikalizovaná i ta neromská část populace. Z tohoto důvodu já si myslím, že především musíme budovat nějakou zpětnou vazbu s obou těch komunit, aby nedocházelo k těmto extrémům, a proto jsme se rozhodli tuto akci tady zorganizovat. Proto, abychom otevřeli diskuzi, protože jedině diskuzí dospějeme k nějakým závěrům a postupně se začneme pohybovat vpřed. Z mého osobního pohledu řešení není v horizontu roku, 5 let, je to řešení na 1 až 2 generace a nikdy to nebude řešení ideální, ale spíše než něco řešit k lepšímu, myslím, že když v následujících 5-10 letech zastavíme proces zhoršování rozporu mezi romskou a neromskou komunitou, a nejenom v České republice, ale v celé Evropě, tak to bude jedině dobře. Tolik, dámy a pánové, z mé strany úvodní slovo a nyní já si dovolím požádat, aby buď z místa, jak chce, nebo odtud z řečnického pultu přišel náš první řečník, pan doktor Ivan Gabal, sociolog, politik, má co chtěl kandidovat do parlamentu a byl zvolen, takže máme mezi námi od včerejška již i poslance, který složil poslanecký slib. A dovolím si říct i mého, nesnad úplně politického souputníka, že bychom byli ve stejných politických seskupení, a mého dobrého přítele a politického spolubojovníka za posledních 24 let. Takže, pane doktore, děkuji ti, že jsi přišel a máš slovo. Děkuji, já si budu mluvit moc, že se na to nebude vadit, že se budu dívat na něco do počítače. Takže můj vztah k této agendě. Já vím, že od roku 1994, po té, co jsem odešel z různých politických snah a podobně, mám soukromou firmu, která se živí tím, čemu se říká policy development, na základě jakési znalosti, výzkumu a podobně. A shodou okolností někdy v roce 2005 jsme vyhráli tender na zmapování situace počtu vyloučených lokalit. A od té doby, jak si se to se mnou uvleče, když to není jediné téma, které bych dělal, a rozhodně ani ne to hlavní. Nicméně, to, o čem chci promluvit, je základní charakter, který už Vladimír zmiňoval, to znamená, že máme všeobecný pocit, že se ta situace horší. Ale na druhou stranu, rychle v podstatě v nějakém tempu budujeme znalostní, institucionální a kapacitní schopnosti ten problém adresovat a začít ho řešit. A řekl bych, že souboj těchto dvou tendencí v čase je prostě to, co je zdrojem určitého napětí, a samozřejmě otázkou, jestli to stihneme nastartovat, to řešení, nebo startujeme s dostatečným tempem, rychlostí a energií dřív, než dojde prostě ještě k většímu zhoršení jak té situace ve vyloučených lokalitách, v dotčených regionech, tak z hlediska společenského klimatu. Já jenom pro vaši informaci řeknu základní takové vývojové prvky, které v té situaci byly, aby jsme se podívali, kde jsme. Protože ta klíčová otázka je nejenom, kde jsme, odkud jsme přišli s tím problémem, ale taky co s ním a v příštích letech dokážeme nebo budeme chtít udělat. Rozčilovat se nad tím, že ten problém tady je, nebo nad jeho hloubkou, mírou, intenzitou a podobně. A mě osobně v mých letech už připadá jako dost velký luxus. Takže rozčiluju se nad svýma dětma, nebo já nevím, manželkou.
a tímhle ne. Takže v podstatě se ukázalo, že zhruba asi v roce 94-95 začal ten základní strukturální pohyb pod tlakem trhu pracovních sil a pod tlakem trhu bydlení, který vedl ke stěhování a vystěhovávání celé řady českých, zejména centrálních oblastí měst a směřování toho stěhování směrem k Sipánovým sídlům ve středních, posléze severních regionech České republiky. Tady, když si vzpomenete na některá místa a města, se to odehrálo rovněž, ale daleko masivněji to bylo zejména v historických jádrech měst, ať už v Praze nebo jinde. To znamená, že zhruba asi v roce 2006 bylo vidět, že 80% všech vyloučených lokalit vzniklo v uplynulé dekádě, to znamená po roce zhruba 94-95. V roce 97, a tady připomenu politickou historii, vznikla takzvaná Bratinkova zpráva, která prvně identifikovala, že ten problém existuje a v zásadě přinutila premiéra Klause, aby ho uznal. A návazně na to vznikla, myslím, kancelář obhájce lidských práv, že 98, Petr Úl, a ta základní dikce v té době byla ještě spíše jaksi lidskoprávní, diskriminační a podobně a neměla charakter jako reálné znalosti, povahy a tempa toho problému. 2004 jsme vstupovali do Evropské unie, Evropská unie jasně řekla, jestli s tím problémem něco chcete dělat a využijeme na ně strukturální pomoc, račte se podívat, kolik toho máte, jak to vypadá a tím vznikla potřeba tu situaci mapovat. Je třeba říct, že v roce 2005, když už jsme psali nabídku na tu mapu, tak já jsem to byl teda špatný biznis, protože já jsem odhadoval, že těch lokalit bylo jak 160 a podle toho jsme kalkulovali nabídkovou cenu, nakonec se ukázalo, že jich bylo 330 a jestli dojedete 160 nebo 330 míst, už vás na nákladech, na provozu, na všem, jak si stojí jiné peníze, takže v té době prostě nikdo neměl žádnou informaci o tom, kolik těch lokalit je, jak to v nich vypadá, kde jsou situovány. A ještě ke všemu převládal pocit, že buď se to nedá poznávat, což byl převažující názor organistů, anebo že bychom to neměli vědět, což byla diskuze uvnitř české vlády, než jak si vypsal ten tender. Ale protože ten tlak té komise byl značný, takže v tom roce 2006 objevila základní úbrysy situace a já musím říct, že ku podivu, tak jak všichni se třásli, co se bude dít, až to zveřejníme, tak to zveřejnění znalost, poznání motivovala výrazně debatu o tom, jak ten problém řešit. Odhady tehdy, že v těch lokalitách je 65 až 85 tisíc lidí, že to představuje zhruba asi třetinu nebo 40% z celku evropské populace, byly v zásadě dost důležitá čísla pro definování kalibru toho problému. V roce 2007 byla Česká republika odsouzena ve Štrasburku soudem za to, že neoprávněně zařazovala romské žáky do pomocných škol a od té doby začala reportovat tuto otázku. Nicméně v té době, když jste komukoliv položili otázku, kolik teda dětí je v pomocných školách romských, tak lítaly čísla 55, 65, 75% ze všech romských dětí a v podstatě nikdo to nebyl schopný říct. My jsme pilotně, pokoutně to testovali v roce 2008 asi na 10 školách, kde jsme porovnávali šance romských a neromských žáků, jako potřebovali jsme identifikovat romské a neromské dítě. Já, když se pak ty výsledky někde zkusmo prezentoval před pracovníky ministerstva školství, tak jistý ředitel odborku vyskočil a říkal mi, to nesmíte. Neboli to celkové klima v té době bylo, no, nesmíte to poznávat, nesmíte to vědět, nechceme to vědět a je to jakési podezřelé. Nicméně v roce 2008 ministr Liška zadal, my jsme ten vydali srovnávací studii reprezentativního výběru škol, které operují v okolí vyloučených lokalit, celkem to bylo původně 350 škol, my jsme dělali výběr zhruba asi 199 škol a ukázali se poměrně jasné kontury celého problému, jak z hlediska nerovností šancí mezi romskými a neromskými žáky, tak z hlediska podílu romských žáků ve speciálním školství. Ten podíl se ukázal, jestli se napletl, a to číslo někde tady mám asi 28%, to znamená, zhruba třetina romských dětí se vzdělává ve školách mimo hlavní vzdělávací proud a pravděpodobnost, že když se narodíte jako Rom, že skončíte ve speciální škole, je 3,5x větší.
A pro vaši představu, běžné šance, myslím, neromských žáků dostat se na gymnáziu jsou, myslím, 260 000, a pro regiony, které jsou nejvíc zatíženy vyloučenými lokalitami, je to zhruba asi půlka, asi okolo 130 000, a mezi romskými dětmi je to 8 000, že? To není Evropa, to je Afrika z tohle hlediska. To znamená ty extrémní nerovnosti v šancích, které vlastně způsobují potom to, že přes školy se přenáší ten problém do další generace a ty děti končí de facto bez kvalifikace na pracovním trhu a posléze na pracáku. Je třeba říct, že po celou dobu, co běžela transformace ekonomiky, více méně úspěšně v Čechách, my jsme ten problém neřešili. Nechali jsme ho zavěšený v sociální síti, v podstatě to bylo něco, na co jsme vydávali peníze, podporovali jsme a příliš jsme se tím nezabývali. A nicméně v reakci na dynamiku problémů pak v podstatě v roce 2007 vzniklo Ministerstvo pro lidská práva, mělo za úkol se tím problémem zabývat. V zápětí to vedlo k založení agentury, jejich ředitel tady je a bude určitě mluvit o jejich práci, já se do toho nebudu míchat. A v podstatě v roce ta agentura se rozběhla naplno teprve v roce 2009 a v roce 2010 premiér Nečas to ministerstvo zrušil. To znamená, po velmi prudkém a rychlém náběhu najednou se zhroutila ta institucionální struktura a v okamžiku, kdy u takhle průřezového problému, kdy potřebujete koordinovat asi 4 až 5 rezortů, nemáte člena vlády ve vládě, tak aby mě jistě potvrdí, to není nic nového, prostě ta vláda to neřeší. Když se zeptáte kteréhokoliv ministra české vlády, v té době dneska teda asi ne, kdo má odpovědnost za řešení tohoto problému, tak ho nenajdete, protože tam není nikdo. Tak, teďko, jaký je to vlastně problém? V zásadě je potřeba říct, že to není problém jenom vyloučených romských lokalit. Je to problém výrazného narušení soudržnosti české společnosti po několika osách. A ta etnická osa je jenom jedna. Vývojem a tím stěhováním to skončilo tak, že vlastně dneska jsou nejvíc zatížený dva regiony, Ústecký kraj, Moravskoslezský kraj, z části Karlovarský kraj a z části Olomoucký kraj. Pokud jde o ty dva nejvíc zatížené, to znamená Ústecký a Moravskoslezský, tak si všimněte, že jsou to regiony, které nejenom, že mají největší romské lokality, z něž některé se změnily už na geta, to jsou vlastně ty místa, kde už je vlastní ekonomický systém vnitřní, a nejenom z hlediska biznesu s chudobou, ale i z hlediska nasazení a vnitřních pravidel a podobně. Za druhé, ty regiony jsou charakteristické strukturální zaostalosti. To slovo strukturální zaostalost tady by nemělo mít pejorativní význam, ale mají problémy se životním prostředí, se zaměstnaností, s odlivem kvalifikovaných pracovních sil. Jsou to jediné dva regiony v Čechách, které migračně ztrácí. To znamená, kdo má vyšší vzdělání, tak ten odtud odchází, kdo je aktivnější, odchází. A v neposlední řadě jsou to regiony, zejména ten Ústecký, které jsou nejvíc stěžený nízkou výkonností veřejné správy, korupcí a abuse, strukturální pomoci a podobně. Pro vaši informaci, v Ústeckém kraji, kde jsou vlastně ty lokality opravdu asi nejvýraznější, v uplynulém finančním období z fondu ESF region využil na řešení problému vyloučených lokalit něco mezi 8 až maximálně 12% prostředků. To znamená, ty regiony nejsou schopné využít peníze na to, aby řešili problém, největší problém, který mají. V případě Moravskoslezského kraje je to silné sepětí s těžkým průmyslem, se strukturální zátěží, s ovzduším a pochopitelně adekvátně s dlouhodobou nezaměstnaností a kriminalitou. To je pochopitelně situace, které se ten problém netýká jenom obyvatel romských lokalit, ale v podstatě taky jejich orbitu, kde se koncentrují nejenom problémy, ale také, já nevím, klesá hodnota bytového fondu, mění se strukturální populace a objevují se celé jaksi řetězce kumulovaných problémů. A taky pro oba dva regiony je charakteristická velmi nízká výkonnost školství.
pro vaši představu, podíly dětí s poruchami gramotnosti podle PISY v Moravskoslezském kraji jsou na úrovni Kazachstánu. Praha ve středních školách operuje na úrovni Norska. To znamená, my máme situaci, kdy už vlastně jako v České republice máme tak trošku malinko dva státy. A to znamená, každá vláda, která k tomuto přijde, musí ten problém uchopit teritoriálně, musí ho uchopit univerzálně, musí ho uchopit strukturálně. Co to znamená? Strukturálně to znamená, že my potřebujeme modernizovat ekonomiky, výkonnost školství a základní životní podmínky v obou dvou těchto regionech, tak, aby stoupla kvalita života na úroveň, kdy lidé nebudou odtud utíkat, ale budou mít tendenci za novými podmínkami se přistěhovat. Za druhé, to, co potřebujeme, je, aby kvalita života stoupla univerzálně pro všechny. To znamená, aby všechny programy, které budou namířené pro tyto regiony, se týkala Romů i neromů. Protože vždycky, když začnete dělat jaksi specifické programy ve výuce a podobně, tak se okamžitě samozřejmě objeví určité napětí a tenze o tom, že děláte pozitivní diskriminaci nebo že preferujete menšinu na úkor většiny a vždycky se najdou lidi, kteří toto budou nést jaksi jako jistý typ sociální nespravedlnosti. Za třetí nebo za čtvrté, my jsme celé roky drželi, jak jsem říkal, ten problém sociální sítí, protože jsme dost bohatí na to, aby jsme si to mohli dovolit. A samozřejmě tu populaci, která v té sociální sítě dlouhodobě a po víc generací byla, jsme naučili, že může v té sociální síti existovat. A nevyvinuli jsme si mechanismy toho, čemu já říkám, když to podpíráme ze spoda, aby se měli ten problém taky táhnout na vlasy. Za vlasy nahoru. Pro vaši představu, mezi romskými dětmi, které chodí do základních běžných škol se svými neromskými spolužáky, jsou podle učitelů zhruba 20% dětí, kteří jsou ve svých třídách nadprůměrní. Učí se, mají podporu doma, prostě plní základní školní povinnosti, všechno toto. To znamená, jsou to žáci s nadprůměrnými studijními předpoklady. Je mikroskopické minimum z těchto dětí dokáže přeskočit tu propast mezi základní školou a střední školou. Každý z nás nebo z vás, jste dostávali svoje děti na střední školu, že to je veliký problém, protože prostě základní škola děti nepřipravuje na střední školu a musíte schánět bez ohledu na výkonnost vašeho dítěte, aby se naučilo to, co na té střední škole bude potřebovat, aby se to učovalo, aby bylo motivované a aby se především dokázalo vyrovnat ze situací, kdy většina středoškolských profesorů říká, ty tady nemusíš být. Jako jestli nebudeš dělat to, co chci, vypadní. To znamená, je jistým rysem českého školství, že motivuje negativně. Sankcionuje, nevede k týmové práci. A to je samozřejmě prostředí, který, a jsme za to kritizováni OECD jako země, která má největší, nejsilnější efekt sociálního původu na výkonnost a šance žáků. Už jsem přes a už končím. To znamená, že my potřebujeme především, aby jsme vyladili základní mechanismy fungování systému, jako je školství, jako je motivační efekt sociálních dávek, jako jsou integrační programy a jako je namíření strukturální pomoci zatíženým regionům, aby jsme dokázali začít ten problém tahat za vlasy a vytahovat nahoru ty, kteří mají předpoklady k úspěchu, k mobilitě a dokáží se snažit. V současné době jsme v tom neúspěšní. A tou měrou, jak jsme neúspěšní, tak prostě ten problém může padat do oblastí kompetencí a rukou, kdy začne být především jako bezpečnostní problém. Pro vaši představu rozpočet agentury pro ředitele je kolik? 25 milionů ročně. Náklady na jeden měsíc pobytu hotovostního pluku v severních Čechách je 150 milionů. A musíme si rozmyslet všichni, jestli chceme investovat do těch mechanismů, které ty lidi z těch lokací a vyloučených lokalit vyvedou a přivedou je do soužití s náma a do zájmu o soužití s náma, anebo jestli na konci budeme investovat výhradně do policistů a budeme zájem segregovat pomocí kordonu pořádkové policie. To je to základní rozhodnutí. Řekl bych, že v reálném čase máme takových asi 5 až možná 10 let k tomu, aby jsme ty pozitivní změny nastartovali, ale musíme s tím začít. Děkuji. Děkuji vám, Gabalovi. I znovu ještě opakuji na poslední řadě, že člověk, který byl právě
zvolen do parlamentu a včera složil slib si přesto našeho času přijel, takže ti za to moc. Děkuji. Víš, když tě poslouchám a i když jsem četl ty některé studie, jeden problém teďko jenom, ten moderátor vždycky má říct jednu větu mezi tím, aby to oživil. Mně se zdá, že ta analýza je docela perfektní ve všech těch materiálech a že je romsky specifická. Řešení, ale mně připadají, že vlastně si mluvil o řešení, které není až tak romsky specifické, kdybychom tady neměli jediného Roma a měli jsme rozdílnou úroveň mezi různými kraji naší země, že bychom museli v podstatě přijímat, ať z teritoriálního, strukturálního nebo obecného aspektu. Dovolte mi, abychom přešli k dalšímu řečníkovi, pan Martin Šimáček, ředitel agentury pro sociální začlenování k útvaru vlády České republiky. Tomu také chci speciálně, já všem speciálně poděkuju, ale je pan ředitel, chci, já víte, já jsem si tu vaši agenturu vygoogloval a vygoogloval jsem ji nejenom, abych věděl, znal vaši webovou stránku, ale aspoň to, kam jsem se dostal na různé reakce a blogy a zjistil jsem, že vy to teda jednoduché nemáte. Protože často jste ne mezi dvěma, ale mezi pěti různými ohni a často jste jako bylo vážit cestu do Českých Budějovic a to mluvit, takže ještě jednou děkuji a máte slovo. No, prosím, ovládám tu prezentaci, mohu říct. Aha, výborně, děkuji pěkně. Dobrý den, dámy a pánové, já nejprve poděkuji panu Dlouhému za pozvání a vlastně uspořádání v partnerství s Českou univerzitou do semináře či v konferenci, jak tomu budeme říkat. A připravil jsem si pro nás prezentaci, která má, řekněme, dva bloky. Ten první je obecnější, budu se snažit v těch aktuálních, řekněme, jednom, dvou letech zmapovat důležité aspekty sociálního vyloučení v České republice a přistoupil bych postupně k situaci v Českých Budějovicích. My dnešním dnem představujeme stručnou analýzu situace na sídlišti Máj v kontextu těch letních událostí. Několik tisků jsme pro vás připravili, takže ti z vás, kteří budou rychle ustoupit, tak ho budou mít a pro ostatní bude ke stažení na našich webových stránkách, které jsou ostatně všude zmiňovány sociální tomuka začlenování.cz. Tak jenom ještě na úvod té prezentace. Já myslím, že není zapotřebí znát odpověď na otázku, kdo je vinen, jestli jsou to Romové nebo ostatní populace a kdo za to může a jestli má následovat nějaký trest za to, co se stalo. Já myslím, že ta prezentace, kterou přednesu, by měla ukázat, že vinu hledati nedává příliš smysl, spíš bychom se měli podívat kupředu na řešení a že ta řešení jsou spíše v té pomoci a podpoře, která bude směřována v nějakém širším kontextu do toho území, nikoli výlučně jedné skupině lidí. Tak a teď pojďme jenom k orientaci v tom problému. Já si zkrátím některé komentáře s ohledem na to, co říkal pan doktor Gabal. Tohle je pro váš přehled mapa aktualizovaná. To není ta mapa z roku 2006. My jsme si dali tu práci, že jsme ze všech regionálních dostupných informací sestavili novou mapu. To znamená, že tady máte relativně aktuální přehled z let 11 až 13 pro to, jak jsou ta data stará v jednotlivých regionech, kde se nachází vyloučené lokality. Nicméně přetrvává ta zátěž, tak jak ji zmiňoval pan Gabal, doplnil bych, že v současné době se hodně potýkáme se situací v Libereckém kraji, o tom se hovoří méně, mimo to hlavní centrum, to velké bohaté město, je Podhůří velmi chudé, které je podobný vývoj, a k podivu zaskočilo nás to, ale úzce vymezená ložiska problému zaznamenáváme více v Jihočeském regionu. Pojďme dál, prosím. To je širší ekonomický kontext té stávající situace, ale není neznámý, ale docela dobré si ho připomínat. Tady vidíte, jak se meziročně navyšují výplaty dávek, jedna která pomoci hmotné nouzi, ale ono potom v širším kontextu bychom mluvili o dalších dávkách. Příspěvek na živobytí, který směřuje obecně chudinským domácnostem, to je ten levý dvousloupec, vidíte ta červená čára vyšší, to je nárůst ke 4 nebo necelým 4 miliardám korun vyplaceným v této dávce a doplatek na bydlení, ten je pro náš účel možná důležitý. Ten narostl téměř dvojnásobně a doplatek na bydlení cirka z 30% směřuje do těch takzvaných ubytoven, do těch míst, kam se nově, no, jenom ten fenomén je starší, ale za poslední dva roky má dramatický nárůst, kam se sestěhovávají řady lidí a znovu podotýkám, nejsou to jenom nové, úpadek do těchto vyloučených lokalit, těchto ubytoven se týká minimálně 60 000 lidí, spíše odhadujeme ke 100 000 lidí, čekáme na aktuální data Ministerstva práce,
a je to vlastně místo náhrady, nalezení nějakého náhradního bydlení mimo volný trh zbyty. Ten trh zbyty už nestíhá nebo nenabízí kapacity pro relativně standardní bydlení pro část populací v České republice a doplatek na bydlení nám to takto potvrzuje. Pojďme dál. To je další důležitý graf, příspěvek na bydlení, ta zažlucená linka, nevím, jestli to vidíte, nicméně od let 2009 do roku 2012 došlo téměř k trojnásobku nebo strojnásobení výše výplaty té dávky a jenom podotýkáme to rozdíl proti doplatku na bydlení. Příspěvek směřuje zejména do domácností, které bydlí v nájemných či pronájemných vztahů. Tady vidíte, že teda problém úplaty služeb bydlení se začíná dotýkat opravdu celého spektra domácností, to znamená i relativně střední nebo nižší střední třída začíná mít potřebu dočerpávat prostředky ze sociálních transferů na to, aby si mohla dovolit bydlet. Prosím další slide. Tady nebudu opakovat, co bylo řečeno, ale jenom ještě zdůrazním, že sledujeme dramatické problémy, zejména v těch tzv. Vnitřních a vnějších periferiích České republiky. Těmi vnějšími myslíme ty příhraniční oblasti, místa, kde se rozpadl tradiční průmysl, kde zmizela tradiční pracovní místa, kde je vysoká dlouhodobá nezaměstnanost. To zmiňuji se speciálně dlouhodobá nezaměstnanost v tom smyslu, že jsme se v některých regionech dostali přes polovinu všech nezaměstnaných, kteří jsou dlouhodobě nezaměstnaní, to znamená v podstatě jsou zcela vyloučeni z participace na trhu práce a ta práce, ta konkurence o zdroje v těch místech mimořádně velká. Na jedno pracovní místo 60, 70, 100 uchazečů. Vidíte, že v této konkurenci vám nemusí stačit vzdělání, nemusí stačit žádná dosavadní praxe k tomu, abyste uspěli a pracovní místo získali. Takže se nebavíme o tom, že by tam neexistovaly, nebo respektive nebavíme se pouze o demotivaci k zaměstnání, ale především se bavíme o rozpadu toho trhu práce jako příležitosti k obživě. To je jen základní mýtus. Bavíme se o tom, že lidé, ať už Romové nebo v sociálně vyloučených lokalitách, nechtějí nebo nemají zájem pracovat. Často spíše nemohou pracovat. A my musíme v tom kontextu sledovat zejména šedou ekonomiku a také ty důležité veřejné služby, ty nám ukazovaly, dokud se nerozpadla veřejná služba v tom původním nastavení, které pamatuje před rokem a půl dvěma lety s tou bonifikací tisíce koruny navíc sociálních transferů, že řada těch lidí toho velmi rychle začala využívat. Pouhá tisíce koruna stačila k tomu, aby lidé k sociálním dávkám rádi veřejně pracovali 20 hodin týdně. Ještě bych zmínil to, co tady tak trochu neustále zaznívá v kontextu toho zvláštní ohroženou skupinou, jsou samozřejmě různě handicapovaní lidé a v čele s Romy. Problém samozřejmě, nebo součástí toho problému samozřejmě je diskriminace, ať už nevzdělání, to hovořil pan Gabal, nebo také v bydlení, méně na trhu práce, ale i tam ji zaznamenáváme. Pojďme prosím dávat, se posuneme. Tady vás provedu takovou krátkou informací, která vyplývá ze šetření, které jsme prováděli v letech 11 a 12. My jsme zmapovali přes 6 000 příspěvků z různých médií v kontextu událostí na Šluknovsku, v Břeclavi a potom také v Tanvaldu, když si vzpomenete. A zjistili jsme, že v těch časech, kdy tyto události hýbaly společností, výrazně narůstaly počty článků nebo obecně informací v médiích o Romech. A to někdy i na troj nebo čtyřnásobek toho obvyklého čísla. Zároveň jsme vyskoumali, že 62% těch příspěvků bylo spojeno s kriminalitou. To znamená, že ten obrázek v médiích jednoznačně dával rovnítko mezi Romy, ty dramatické události a kriminalitu. To, co se dělo zatím, ty řekl bych až štítelné drobné události, ta místní kriminalita, to, co vlastně působilo, ale bylo řešitelné na té místní úrovni nějakým praktickým způsobem, se pak v médiích objevoval jako dramatický nárůst závažné kriminality a to nám ta naše analýza velmi dobře zmapovala. A v 80% případů byly normálně představeny jako pachatelé té trestné činnosti. Pokud tam výroka o Romech, tak právě primárně v kontextu té kriminality. Prosím, pojďme dál. Teď mám pro vás takovou stručnější informaci na několika slidech, která už nás pomalu bude přibližovat k tomu kontextu českých Budějovic. My kromě toho, že naším úkolem, primárním úkolem, je napomáhat v sociálním začleňování a naše programy, tříleté programy pro obce, vlastně jsou především
podpora sociálního začlenování, změna těch místních politik, podpora sociálních začlenovacích opatření, využití strukturálních fondů, aby ty opatření měly také nějaké dodatečné financování. Tak vedle toho jsme bohužel museli přistoupit na vyvinutí nástroje jistého monitoringu nenávistných událostí, událostí, které jsou spojeny s neonacistickou scénou. A sledujeme jednak ty především víkendové události na místě monitorování kontextu, které se události odehrávají a dopady, které ty události mají na ty místní situace, abychom i s informací z místa dokázali reagovat na ty problémy, které tyto tato shromáždění, tyto aktivity dále přináší do těch jednotlivých míst. Tady máte takový jednoduchý přehled toho, kde všude jsme letos monitorovali tu situaci. Ještě jeden slide ukazuje tu druhou polovinu roku. Tam už jenom stručným výčtem méně závažné události. A to je jenom výčet. To jsou ty, které jsme zaměřili jako důležité ty, ve kterých jsme měli zapotřebí sledovat tu situaci. To se skutečně odehrály desítky aktivit pořádané různými svolavateli. No a na základě toho monitoringu a osobních zkušeností z těch lokalit, prosím další slide, jsme udělali jednoduché a obecné shrnutí. A tady se krátce zastavím. Bohužel jsme letos pozorovali to, co se poprvé významně objevilo v Janovském sídlišti v Litvínově. Před 4,5 lety posléze se objevilo v roce 2011 v Moskvu a letos asi nejmasivněji velké zapojení místních obyvatel. Je to poměrně důležitý fenomén. Jednak nasedá na to, co vidíte v tom druhém bodu. Totiž svolavatelé a ti, kteří manipulují s různými typy informací, s různými typy spouštěcích mechanismů, jako jsou individuální přestupky, trestné činy, tak jak jste mimo jiné poznali tady v Českých Budějovicích, tak ty využívají těch sociálních sítí, využívají webu k tomu, aby manipulovali s těmi informacemi, aby je nějakým způsobem komentovali a vlastně zvyšovali napětí v tom daném místě a zvali občany k tomu, aby se s tím problémem vypořádali. Tak trochu staví nějakou protiváhu konstruktivním místním politikám, pokud tam takové v místě jsou, sociální začlenování. Takže to využití sociálních sítí letos zafungovalo více než kdy dříve a bylo také součástí zapojení těch místních obyvatel do těch jednotlivých událostí. Bohužel jsme sledovali, že se častokrát na obou stranách barikády objevovaly obdobně zatížení lidé, lidé chudí, lidé s problémy v osobním životě, lidé, kteří nemají zaměstnání, lidé, kteří si prostě potřebovali nějakým veřejným způsobem ulevit a vyjádřit tu svoji složitou situaci. Co se bohužel objevuje, tak to je také nový fenomén, že ten hněv té veřejnosti se částečně přesunul na policii, které vlastně znamenávali, řekl bych, skoro nejvíce v rámci té České republiky, když to ještě dáme do kontextu s Ostravou. Viděli jsme řadu zastrašování policistů a to také na sociálních sítích. To znamená, veřejnost nebyla spokojena vlastně s tím, že policisté měli aktivní roli při mírnění dopadu těchto událostí. Také důležitý fenomén pod bodem 5. Ta taktika vedená v řadě těch demonstrací, ta nás překvapila a byla také relativně nová. Organizátoři nebo radikálové často opustili to místo toho shromáždění, toho konfliktu a zůstávali tam pak místní obyvatelé, místního mladina. Sledovali jsme to i v kontextu jisté agresivity, která pramenila často z opilosti, z nějakého zapojení se do té davové události. A ti mladí lidé se potom skutečně dostali do konfliktu s tou policií v okamžiku, kdy řada z nich vlastně ani netušila, jak se do té situace dostali a viděli pouze ten pohybující se dav směrem k té vyloučené lokalitě, stali se ho součástí a najednou se dostali do té ostré, do toho ostrého střetu s tou policií. Já myslím, že z toho, že z těch shrnutí by to v tuto chvíli mohlo stačit, poprosím k dalšímu slajdu. Tady vidíte, že ta organizace těch jednotlivých shromáždění a událostí je nenáhodná. Jestliže jsme mohli sledovat v uplynulých dvou letech rozpad organizace na úrovni zejména České strany sociální spravedlnosti, naopak jsme mohli začít sledovat menší aktivitu menších skupinek různých
neonacistických nebo jinak radikálních uskupení. To souvisí právě s tím využitím sociálních sítí, s tou komunikací nebo koordinací v rámci České republiky, to se nejvíce projevilo v srpnu toho 24. A vidíte, že titíž lidé jsou vlastně vidění na většině těch akcí. Vidíte, že ty samé obličeje, nevidíte úplně, omlouvám se, ale na tom stadionu je to dobře patrné, ti samí lidé se v podstatě objevují ve všech těch místech a lidé, kteří jsou k vidění na té demonstraci v Českých Budějovicích, byli k vidění v Duchcově, Litvínově a na dalších místech. Zapojení chuligánů, to je také důležitý fenomén, to se projevilo zejména v Ostravě, kde značná část těch protestujících byli fotbaloví fanoušci Ostravy. Tak poprosíme další slavit. A tím se dostávám pomalu k tomu důležitému z pohledu těch pozitivních procesů, z pohledu sociálního začlenování. Tady jsem připravil slide, který říká, že ta role těch místních samospráv, a tím se trochu vracím k tomu, co naznačoval pan Dlouhý, je zásadní, nepostačí, vždycky to musí být o dobré spolupráci státu, regionu a potom těch samospráv. Nicméně ty samosprávy jsou často první v kontaktu a často musí ten problém řešit, i pokud stát nenabízí adekvátní oporu ve svých politikách. K tomu se doufám dostaneme třeba k diskuzi. Tady je nějakých 6 jednoduchých typologií radnic, tak jak jsme zaznamenali, jednak ve vztahu těm nenávistným akcím, ale potom obecněji fenoménu sociálního vyloučení, respektive jeho řešení. A vidíte, že i v té typologii radnice trvale řešící problémy, anebo radnice, která dokáže v tom kritickém okamžiku zapnout a začít fungovat a v kritickém okamžiku vytvořit jistý management řešení toho problému, tak to jsou vlastně pozice, které jsem umístil navrch. Jsou to ty konstruktivní, ale bohužel jich známe v rámci České republiky menšinu. A naopak radnice, které problém neřeší, ať už ho vytlačují, nebo ho nechávají, tak řekněme, proplynout v kontextu těch shromáždění, očekává, že náckové prostě projdou a problém odejde a zmizí, tak to je také poměrně častý jev a radnice populistická nebo nekompetentní, to je možná vůbec ta nejhorší varianta. To jsou radnice, které v podstatě ten problém zneužívají, vezou se na jakési velmi populismu, ten problém jim slouží k tomu, aby se vlastně zviditelnili v tom, řekněme, volebním souboji. Ty krajní pohledy toho špatného přístupu je tedy buď zavření očí před tím problémem, nebo naopak vytlačení toho problému a populismus, který je s tím spojený. Nicméně, abych zdůraznil ta pozitivní řešení, tak v nejlepším slajdu jsem vybral část z těch obcí, ve kterých agentura měla možnost spolupracovat v tříletém cyklu. A říkám tomu, že to může být, a předpokládám, doufám, že bude základ nové sociální politiky v České republice v tom smyslu, že ty zkušenosti z těchto měst a obcí poslouží tomu, aby státní správa a ostatní samosprávy měly jistý předobraz toho, jak by to mohlo fungovat v případě konstruktivních řešení sociálního vyloučení. To znamená, toto jsou města, ve kterých, podívejte se prosím na náš web, se během 3 let podařilo vlastně obrátit tu situaci a začít konstruktivně řešit problém sociálního vyloučení. No a čas. Dobře, to bych měl zvládnout. Teď ještě ta druhá část, ale to mám připravenou stručněji, případně se k ní tady vrátíme v diskuzi. Situace v Českých Budějovicích hned na dalším slajdu jsou první informace o tom, že my jsme vlastně Českým Budějovicím hned po těch událostech nabídli jistý servis. Když ho shrnu, ten servis je v tom, že jsme nabídli zmapování problému, využití našeho know-how, zkušeností k navržení řešení ve vztahu k tomu sídlišti, anebo také celku města. Zatím jsme v situaci, kdy město neakceptovalo tu nabídku, nicméně po dohodě jsme připravili právě tu stručnou analýzu, ze které budu nyní čerpat data. Dnes si tedy poprvé představujeme, poprosím další slide. A toto jsou, řekněme, obecně zkušení, která nejsou nějak neznámá. Promiňte, toto je ještě metodika, to teď přeskočíme s ohledem na čas, jenom podotknu, že to šetření trvalo velmi krátkou dobu, za 2 měsíce jsme se soustředili především na zjištění dat od klíčových aktérů ve věci a obyvatel sídliště. A to, že na sídlišti Máj v té zóně kolem ulice Wolfa
žije cca 500 sociálně vyloučených obyvatel, teda zejména Romů, je relativně známý. Fakt i s tím, že to urbanistické řešení toho místa nenahrává řešení, že místo je příliš zahuštěné a že v těch místech funguje i jisté přepronajímání bytů, to už je relativně novější, nebo nikoliv tak známá informace, jisté přepronajímání bytů, zejména těch, které jsou v družstevním režimu. To znamená, že tady už vidíme, že část obyvatel nedosahuje na standardní nájemní bydlení a musí fungovat v rámci tohoto přepronajímání. Poprosím další slide. Zároveň se na sídlišti ve statistikách dlouhodobě vykazuje snížený nápad trestné činnosti a i přestupečné činnosti. To ovšem nekoresponduje se zjištěními v terénu, respektive s pocity lidí, tak jak je deklarují ze soužití na sídlišti. Pravděpodobně to lze přičíst tomu, že řada z těch přestupků a případně trestních činů je prostě nešetřena, že jsou v podstatě odloženy, zůstávají tak trochu jako základ pro nějaký pocit křivdy nebo nedokončeného řešení toho problému, namísto toho, aby potíže, které ti občané dokáží nějakým způsobem identifikovat, nacházeli řešení, tak naopak zrůstá frustrace z jejich neřešení. Co jsme zaznamenali a považujeme za velmi důležité, že během posledního roku narostl počet zejména dětí z domácností, které jsou v evidenci orgánů sociálně právní ochrany dětí, takže se dá předpokládat, že z těch šetření orgán sociálně právní ochrany zjistil potíže, kterým by se měl věnovat, a zhoršují se problémy s drogovými závislostmi v místě. Poprosím další slide. Problematika zaměstnanosti, respektive nezaměstnanosti, má velmi zajímavé kontury. Jednak říká, že překvapivě větší procento těch lidí pracuje, často musí pracovat nebo pracují v pozicích, které jsou velmi nestabilní, postižené finanční krizi, často ztrácí zaměstnání, musí se orientovat i na krátkodobé brigády nebo i šedou ekonomiku, a mladí absolventi se základním vzděláním nebo i vzdělanější často nedosahují na trh práce a jsou v podstatě obtížně zaměstnavatelní již od počátku své případné profesní kariéry a nevznikají adekvátní pracovní místa v rámci toho veřejného zaměstnávání. Prosím další slide. Zjistili jsme, a to celkem koreluje s komunitním plánem, se zjištěními v komunitním plánu, že v podstatě na sídlišti nebo obecně v Českých Budějovicích je značný nedostatek sociálních služeb, i když tady samozřejmě působí důležití poskytovatelé sociálních služeb, tak nepostačují na ty potřeby, a to rozporu s tím komunitním plánem doposud na sídlišti má v podstatě nebyla významně poskytována zejména terénní práce, která je předpokladem nějakých základních řešení. Co se týče předškolního a školního vzdělávání, ta zjištění jsou nepřekvapivá. Mateřské školy nebo předškolní příprava nefunguje ve vztahu k těm zejména vyloučeným domácnostem, tam se ty děti v podstatě nezařazují. Potíže i v tom, že ty dvě školy, které jsou na máji, se od sebe poměrně liší, a z informací, které by potřebovali došetřit a potvrdit podrobněji, ovšem vyplývá to, co pravděpodobně všichni tuší a vědí, že zejména ze máji 2 má pověst segregující základní školy. Došlo k jistým pozitivním změnám, nicméně pořád neprobíhá systematická spolupráce školských zařízení s úřadem práce a minimálně s neziskovými organizacemi. Prosím dál. Toto jsou události, které následovaly po těch letních shromážděních. Jak je dobře znáte, jsou to tady veřejná projednávání kulaté stoly nebo 4 setkání kulatého stolu. Myslím, že to je důležitý základ pro další řešení. V okamžiku, kdy, a tím se dostávám do té poslední fáze toho svého příspěvku, by měla být situace na sídlišti Máje progresivně řešena, bude zapotřebí si uvědomit, že se nejedná o vyloučenou lokalitu v tom slova smyslu, tak jak by se možná blížila popisu pana Gabala, vyloučenou lokalitu, kde bychom zaznamenávali mimořádný významný rozsah sociálních patologií, kde bychom viděli apatii, propad motivaci lidí směrem k řešení toho problému. Takové situaci se sídliště Máje nenachází. Sociální problém, který bude zapotřebí řešit velmi dobře plánovanými i relativně drobnými kroky, které budou nasvědat na potřeby těch, a tím se vracím k tomuto slajdu,
to zjištění nebo to zapojení veřejnosti do řešení je základním předpokladem úspěchu nějakého zvýšení sociální soudržnosti lidí na tom sídlišti tak, aby ta řešení nepůsobila prohlubování problému, ale naopak obě strany toho konfliktu, ať už to budeme považovat za důstavní konflikt, nebo se podíváme podrobně na jeho jednotlivé aktéry, se postupně mohly zblížit a ten problém byl konstruktivně řešen. K tomu by navazovali ta doporučení a s ohledem na čas si případně nechám do diskuze a poděkuji vám za pozornost k tomu úvodní vystoupení. Děkuji. Děkuji moc. Je to přesně moderátor sankcionou drobné předažení disponibilního času, neboť zvlášť ten závěr byl velmi zajímavý, tomu pro mě jako pro léka, který přece tu situaci tak nezná. Já jenom jednu věc. Z těch to vyčtoucí. A tomu rozumím, že to není tak špatný, když jsem já ve svém úvodním slově dospěl k názoru, že musím říct, že zaplepám, když to zastavíme ten pokles za následujících 10 let. Protože jestli jste byl schopen uvést 10 nebo kolik obcí, kde vidíte nějakou zaznamenatelnou změnu za poslední 3 roky, tak to je světlo na konci tunelu. Aleksandr Holach je, abych tak řekl, zaměstnanec svého šéfa, pana Martina Šimáčka. Nicméně Aleksandr Holach má jednu výhodu, je terénním pracovníkem. Dokonce politika. A proto mu děkuji také, že přijal pozvání zde vystoupit a předávám mu slovo. Já děkuji za předání slova, vůbec děkuji za to, že dnes zde mohu vystoupit mezi takovými řečníky. Já se tady ještě jednou představím, jmenuji se Aleksandr Holach, jsem zaměstnancem agentury pro sociální začleňování, pracuji tam jako metodik. A předtím jsem pracoval jako sociální pracovník na Chomutovsku v Ústeckém kraji a na Chodovsku v kraji Karlovarském. Ale dnes tu jsem spíš proto, abych vám řekl něco o nějakých jakoby dosavadních přístupech v řešení těch problémů spojených se sociálním vyloučením Romů. A stejně jako už tady pan Gabal, myslím, přednesl ten dotaz, pan doktor Gabal, kde je vlastně ta institucionální zodpovědnost. Takže rád bych představil nějaké dva základní jakoby, užívané přístupy, vysvětlil jejich negativa a to, kde se tedy pohybuje ta institucionální zodpovědnost za to řešení. Já bych možná ještě na začátek chtěl upřesnit to, že nejsem nebo nepovažuji se za romského aktivistu ani za romského lídra nebo nějakou romskou autoritu, která by vystupovala za nějakou určitou skupinu Romů. Já bych tedy poprosil o první slide. Zde jenom opravdu pár na začátek informací o Romech. Vidíte tam nějaká čísla, ta jsou zastaralá, jsou tuším z roku 2006, ale jsou tam uvedena proto, abychom si na nich hlavně ilustrovali to, že v České republice žije určitá skupina Romů a ne všichni žijí v sociálně vyloučených lokalitách nebo v podmínkách sociálního vyloučení. Přesto všechno, ta etnicita hraje takovou určitou jakoby specifickou roli. Je tedy nesprávné domnívat se, že Romové jsou sociálně vyloučení proto, nebo jen proto, že jsou Romové. Je to spíše jakoby problém sociální, často se jedná o složitý jakoby soubor různých sociálních problémů, díky kterým se dostávají do těch podmínek toho sociálního vyloučení, ale ta etnická příslušnost v podstatě může být i příčinou toho vylučování z té společnosti a nějakou jakoby příčinou negativních postojů většinové části společnosti a může se právě projevovat tím, že jsou nadále vylučováni, mají stížený přístup k institucím a vlastně jsou diskriminováni třeba v přístupu na trh práce. O to mají tu cestu z toho z těch podmínek sociálního vyloučení vlastně o něco složitější. Já bych tedy poprosil o další slide, kde se dostáváme k tomu prvnímu přístupu, který bych vám představil. Jedná se o takovou, jakoby, vlastně se jedná o etnickou emancipaci Romů v České republice. Já bych možná začal v těch 90. letech také. V 90. letech se objevuje celá řada textů a z různých jakoby, informací o Romech. A to v takovém rozsahu těch romantizovaných představ o Romech, kteří rádi zpívají a tancují ideálně u ohně, přestože Romové nemají kladný vztah ke vzdělání, až po takové jakoby absurdní informace o tom, že Romové se špatně orientují v čase a prostoru, neví, co je to zítra, proto třeba nechodí do školy a do práce. Jo, já když to občas čtu, tak nevěřím těm svým romským očím. Jo.
bohužel je to v odborných textech, je to prostě všude, jsou to jako paušalizované informace o Romech, často o všech Romech, tedy bez ohledu na to, že se jedná o nějakou jakoby nehomogenní skupinu, která není úplně stejná. Právě v těch 90. letech se začíná jakoby hovořit o tom, že vlastně ta etnická emancipace Romů, což je v podstatě jakoby přístup založený na rozvoj kultury a budování respektu k historii a zvyklostem, že to jakoby vlastně samo zlepší ty vztahy mezi Romy a majoritní částí společnosti. V podstatě ta etnická emancipace je něco, čím se Češi prošli ve vztahu k Rakousku-Uhersku, o národní obrození a podobně. A tam ty podmínky byly o něco jiné. V podstatě šlo o to, že Češi budovali svůj vlastní stát, bylo to hodně spojené s tím územím. Právě ještě bych se teda chtěl vrátit k té Bratinkově zprávě. V 97. roce vyšel převratný dokument, na základě kterého vláda v podstatě přijala řadu usnesení, nebo přijala usnesení, které zavádí celou řadu opatření a jedná se spíše o takový právě etnoemancipační a sociálně integrační mix. Začíná se vytvářet vlastně jakoby v rámci běžných institucí, se dostává k těm institucím, celá řada jakoby různých postů, které jsou jakoby paralelní a vlastně jakoby hlavně jsou označovány přívlastkem jakoby romský. Vzniká síť romských poradců, vznikají krajští romští koordinátoři a vlastně se tím způsobem trošičku jakoby začíná přenášet ta zodpovědnost v rámci té etnické emancipace na ty Romy samotné. Zde je potřeba ale říct, že třeba krajští romští koordinátoři jsou právoplatnou částí jakoby krajských úřadů, odvádí skvělou práci a někteří ty romští poradci také odvádí skvělou práci. Abych to nerad úplně schazoval celý ten přístup, on je totiž důležitý. A pak v podstatě vzniká souběžně s tím ještě něco, co můžeme nazvat romskou reprezentací. Začínají se objevovat jakoby romští lídři, romské autority a vlastně já se setkávám s tím, že někteří starostové nebo starostky jsou rádi, když se objeví nějaký takový romský lídr, taková autorita, že to je v podstatě někdo, s kým oni mohou jakoby jednat s tou etnickou menšinou Romů ve svém městě. Často tyhle romští lídři, někteří z nich nehájí, jakoby vyloženě, nebo ani možná ani nemohou hájit zájmy jakoby všech těch Romů. Někteří z nich hájí jakoby vlastní partikulární zájmy a vlastně jakoby ani vlastně jakoby přebírají část té své nebo té institucionální zodpovědnosti na sebe. A v tom se dostáváme k tomu jednomu jakoby zajímavému negativu, a to je, že v momentě, kdy se stane nějaký problém, tak je to vlastně jakoby házeno na všechny ty Romy. A tihleti jakoby vlastně romští lídři nebo autority se potom mohou stát, v případě, kdy se budeme ptát, proč ty integrační politiky selhávají, takovým jakoby hromosvodem nebo promosvodem, jakoby k tomu, aby se řeklo, že vlastně selhala ta přenesená zodpovědnost, nebo že ti Romové se za to do jisté míry jakoby mohou sami. Což může být právě problém. No, já bych poprosil další slide. Další takový přístup je sociální integrace, nebo chcete-li sociální začleňování Romů. Opět přichází takový určitý zlom právě, jak říkal pan doktor Gabal, v roce 2006, potom v roce 2007-2008 vznik agentury sociální začleňování a podobně. A když už jsme teda se bavili o tom, kde je teda to negativum toho emancipačního přístupu, tak zde vlastně přistupujeme k tomu, že začlenění menšinových skupin do společnosti, do hlavního proudu společnosti, získat plný přístup k příležitostem, Romové jsou sociálně vyloučení a řešíme vlastně jakoby ten sociální problém, řešíme ty sociální problémy a v případě toho institucionálního zázemí by se měla posilovat ta klasická institucionální síť v rámci nějakých občanských principů, tak aby docházelo k řešení těch problémů v rámci naprosto běžných sítí. Zde je zase to negativum ale takové, že vlastně můžeme z toho jakoby vyčleněvat z participace ty Romy samotné zase.
že dochází k určitému rozdrobení toho problému a Romové se nemusí jakoby úplně účastnit na tom řešení. A můj příspěvek je opravdu velmi krátký a prosím o další slide. A ono často se stává, že tyhle dva přístupy jsou stavěny proti sobě. Ale že se často jakoby tvrdí, že jedinou cestou je ta emancipace, nebo že jedinou cestou je ta integrace. A ono je opravdu potřeba jakoby uplatňovat oba ty přístupy a nestavit je v žádnou cenu jakoby úplně proti sobě. Tam je zásadní rozdíl v tom, že ta emancipace se může týkat všech Romů, i těch sociálně nevyloučených, když ta integrace se týká všech sociálně vyloučených, nejen Romů. A někde se to překrývá, tam je potřeba vůbec uplatňovat oba dva ty přístupy, jak ten emancipační, tak ten integrační. A pokud se někdo rozhodne něco dělat v té situaci, tak je potřeba si opravdu uvědomit, kde se nacházím, jestli dělám tu emancipaci, nebo kde už dělám tu integraci, kde už řeším nějaký sociální problém, a tam je potřeba opravdu přistupovat k tomu profesionálně. Že zhruba, to je můj velmi krátký, možná trochu kritický příspěvek, já vám děkuju. Já teď stopím jednou poznámku na hrozně tenký led. Já si velmi vážím, že Alexandr Volák zde vystoupil a že řekl to, co řekl. Kdybych chtěl zjednodušovat, tak jako by se mi zdálo, že na tom prvním slajdu trošku jste, asi to tak nemyslel, popřel, že existuje odlišná romská mentalita. Já myslím, že existuje. Klid, jo. Existuje, ale není to nic špatný. Tak jako existuje odlišná mentalita, spousta jiných skupin. Diskuze bude, ale ještě máme posledního řečníka a tím je pan... A ještě teda, Sašo, já taky nemusím mít pravdu. Pan doktor Salimura. Pan doktor Salimura je kromě člověk, bez kterého by P20 asi... dnešní konferenci nebyla schopna zorganizovat, když jsme se rozhodli do akcí regionálního charakteru. Vždy potřebujeme regionálního partnera a jestli pan rektor byla ta nejvyšší zastřešující figura, tak toto byl člověk, který se to s námi odpracoval. Pane doktore, prosím. Poprosím posledních tak těch zhruba 10 minut, pak uděláme krátkou přestávku a bude následovat diskuze. Dobře, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem velmi rád, že zde mohu před vámi vystoupit, budu se snažit být velmi stručný. Já působím 13 let na Pedagogické fakultě České univerzity, kde se věnuji svým úžasným studentům, budoucím učitelům společenských věd, výchovy k občanství, takže učitelům občanky. A toto byl vlastně úkol věnovat se budoucím občankářům, který mi převedl na téma Romové. Jinak já se věnuji zejména studii migrace a vlivu Evropské unie na kvalitu demokracie v Čechách. Ale tomu Romu, tomu té problematice integrace Romů vztahu s majoritní společností nebylo možné vyhnout. Já bych chtěl říct úvodem svého vystoupení, že si velmi cením toho, že právě studenty pod vedením paní ředitelkou Rojkovou a pak pod spoluvedením pana doktora Dlouhého oslovilo Českou univerzitu a Česká univerzita slovy pana rektora Grubhofera tu zdviženou rukavici zorganizovat setkání na toto téma, jak si přijala. Jihočeská univerzita si nemůže samozřejmě dovolit ten luxus být přes ulici od sídliště, na které směřují pogromistické pochody. To vše v létě roku 2013 ve velmi vyspělé, ekonomicky relativně prosperující společnosti ve střední Evropě ležící mezi městem Braunau au Inn, kde se narodil Adolf Hitler, a mezi Osvětimí, kde jeho příběh došel různého naplnění. Takže Jihočeská univerzita, která usiluje být o to prestižní českou univerzitou, výzkumnou univerzitou, nechce a nestojí o to být tak prestižní, jako je Chicagská univerzita, která má s Jihočeskou společné to, že je vedle geta. Akorát, že chicagské geto
má 400 000 obyvatel, kteří žijou skutečně v cyklu neuvěřitelné reprodukující se chudoby, vyloučení z americké společnosti, ghetto, ve kterém se permanentně ozývají výstřely z toho či onoho koutu, kam se policie bojí vejít, kde vládnou drogové gangy. Toto privilegium se dobří jako Chicagská univerzita nechceme. A pevně věřím, že díky též panu Šimáčkovi, jeho agentuře, a díky panu Gabalovi a vynikající práci jeho sociologické agentury, my dneska už máme dostatek znalostí podnětů, proč dochází v České republice na úplně jiné úrovni, protože Chicagské ghetto má 400 000 obyvatel, zatímco všichni čeští Romové, jak je 200 až 300 000 obyvatel, to znamená, pokud relativně bohatá Česká republika, která má 10 milionů obyvatel, se nevypořádá pozitivním způsobem se začleněním takhle malé menšiny, tak to neznamená, že to neumíme, ale do značné míry to znamená, že to nechceme. Takže pokud ty vynikající analýzy, zprávy a vysvětlení, proč k tomu dochází, budou neoslyšeny, tak jako bohužel analýzy vládní agentury po začleňování pana Šimáčka nebo právě agentury pana doktora Gabala byly přehlíženy z pohledu našich vlád, které nepřehlížejí jenom samozřejmě problém sociální vyloučení lokalit, ale přehlížejí kterýkoliv další problém české společnosti, protože ve skutečnosti Česká republika žádné politické elity nemá. Pokud bychom použili termín Aristotelův, který rozděluje dobrou a špatnou vládu na ty, kdy ta dobrá vláda vládne ve prospěch lidí, kterým vládne, a ta špatná vládne jenom ve svůj vlastní prospěch, tak v uplynulých letech my bohužel zřejmě patříme spíše do té druhé kategorie. To znamená, ne Romové, kteří jsou oběti, my všichni jsme oběti toho špatného vládnutí, a samozřejmě na těch Romech je to nejlépe vidět. To je problém, který prostě explodoval. Zároveň bych chtěl říct za sebe zkušenost tedy s českým školstvím a přímo se školstvím Českých Budějovicí. České Budějovice mají celou řadu vynikajících pedagogů a když přijdete mezi romské děti a zeptáte se, jestli se třeba setkávají s dobrými pedagogy, tak jak já jsem třeba učinil minulý pátek v salesiánském středisku, tak ti romští mladíci, kteří tam seděli ve věku 14 až 18 let, s velkou radostí a vděkem vzpomínali na těch několik málo dobrých učitelů, kteří s nimi pracují v každodenním stresu a snaží se je vytáhnout, tam jak řekl pan doktor Gabal, vytáhnout je za vlasy prostě z toho geta pryč. Vytáhnout je z té situace tak, aby nežili vzorem svých rodičů, kulturou závislosti, internalizace toho, jak my vlastně vidíme ty Romy a oni zajímavým psychologickým důvodem velmi často to přejímají jako své. Takže vzpomínali na dobré učitele, bohužel také ale řekli, že je celá řada učitelů, kteří s nimi pracují na základních školách, má jich jedna, dvě, kteří selhávají, nebo dokonce, kteří jsou otevřenými rasisty. Já musím říct, že moje zkušenost se školstvím, základním školstvím je taková, že naše školy selhávají. Není to jenom moje zkušenost, když se podíváme na výsledky OECD, které už tu byly zmiňovány, tak Česká republika je permanentně upozorňovaná na to, že naše školy se stále zhoršují, výsledky našich žáků se stále zhoršují a samozřejmě, že naše vláda všechny s tím nic nedělali. Jsem proto velmi rád, že třeba pan Ivan Gabal je tu, že byl zvolen jako poslanec, že dokonce možná bude poslanec vládní strany, takže bude mít snad možnost ovlivnit nějakým způsobem to, aby naše společnost vzdělávání nepřehlížela. Zatím ho přehlíží jak v ekonomickém slova smyslu. Česká republika věnuje na vzdělání jeden z nejmenších rozpočtů mezi vyspělými státy celosvětově. Je to naprosto tristní. My si pěstujeme kult, že jsme vzdělaná společnost. Je to bohužel už jenom kult, my ji přestáváme být naprosto razantním a radikálním a rychlým způsobem. Za další. Když jsme hovořili o stížnostech na rasismus nějakých učitelů, tak já musím říct, že to je luxus, který si nemůžeme dovolit, tolerovat rasismus na českých školách. Minulý týden jsem dostal dopis od jednoho svého bývalého studenta, který pracuje na jedné škole v Českých Budějovicích, který hovořil o tom, jak těžké je snášet nehezké výlevy svých spoluučitelů na přítomnost romských dětí ve třídě. On to popisoval tak, jak to doslova ti učitelé říkají, a žádal mě o radu. Zároveň bych chtěl říct, že toto není situace, která by byla jaksi
100% na těch českých školách, zejména na školách Českých Budějovicích. Naopak, mohli bych jmenovat celou řadu vynikajících učitelů, kteří s těmi Romy pracují, a ty vynikající učitelé potkáte tak, že přes neuvěřitelné problémy, kterým čelí, tak jsou plní entuziasmu a radost z té práce. A ta práce nese výsledky. Kdybych si měl sám za sebe odhadnout, kolik kterých těch učitelů je, tak bych byl optimista a řekl bych, že 40% těch škol v Českých Budějovicích, včetně těch škol, o nich hovoří. Já bych si dovolil vám ocitovat několik výsledků zkoumání, které provedli mí studenti v uplynulých letech. Za prvé bych chtěl hovořit o práci Evy Foštové. Eva Foštová je tu mezi námi. Eva Foštová se účastnila experimentu, který jsem provedl u nás na pedagogické fakultě, kdy jsem poprosil studenty, aby mi napsali, co si myslí o spotu Národní strany, který nabízel konečné řešení romské otázky. Ten spot byl vysloveně rasistický a výsledek byl, že z 38 odezdaných prací 36 se s tím poselstvím ztotožnilo. Fascinující je, že nesmí být rasisté, to znamená, ty studenti to nemají v krvi, nic takového jako rasismus od narození neexistuje. Existuje získaná, sociálně konstruovaná rasistická mentalita, která není vrozená, ale je samozřejmě naučená, tak jak se socializujeme, jak rosteme do toho prostředí. Takže když jsme s těmi studenty celý semestr pracovali, takže jsme jim otevřeně říkali právě třeba výzkumy vládní agentury podle reprezentace Romů v médiích. Hovořili jsme s nimi o tom, jakou mají osobní zkušenost a zjistili jsme, že velká část prostě vůbec žádnou osobní zkušenost nemá a tak dále. Tak nakonec toho semestru celá řada těch studentů jak si otevřela svůj pohled a změnila svůj názor. Ne v tom smyslu, že bychom se je snažili manipulovat a všelakovali na růžovo, že všechno je krásné, Romové jsou úžasní. Takové, že všichni Romové neexistují samozřejmě. Stejně jako neexistují Češi, kteří by reprezentovali všechno češství. Byť si to někteří strážci české identity myslí. Shodou okolností zrovna ty, kteří si vedli ty pogromistické pochody. Když jsme tedy s těmi studenty pracovali, tak začátek té debaty vypadal tak, že jsme řekli, ne všichni Romové kradou. A ta debata, protože my neumíme debatovat, nejsme to naučeni, a zase není to jenom problém selhávání ve vztahu majority k Romům, ale v jakékoliv jiné oblasti našeho společenského veřejného života, tak ta odpověď těch studentů byla okamžitý křik, proč říkám, že Romové nekradou, když oni byli okradeni na sídlišti, ukradli jim kolo, lopatičku, nákup, cokoliv. Takže vy říkáte, ne všichni Romové kradou, a vysokoškolský studenti slyší, že říkám, že Romové nekradou. To je ten rozdíl, kdy fungují spíše emoce a nefunguje ratio. Tak. Eva Foštová si vypracovala právě zrozená tím, že ona a jenom jeden spolužák na první okamžik rozeznali tu neuvěřitelně xenofobní a manipulativní povahu toho klipu Národní strany, tak ona vypracovala svůj vlastní výukový program, jak integrovat Romy do smíšených tříd, kde je většina dětí české majority. Tristní bylo, a to krásně vypovídá, proto o tom docela hovořím, to krásně vypovídá o úrovni ochoty prostě přijmout nějaký projekt, který se tomuhle věnuje. Na všech českých základních školách Českých Budějovicí byla odmítnutá snímacím projektem. Na všech, bez výjimky. Protekcí přes vedoucí naší katedry si pak podařilo prosadit do školy, která je trošku osvícená v této oblasti, školy Šimona Bára, kde nakonec ten svůj projekt mohla uskutečnit. Všechny ostatní školy z těch či oních důvodů ji odmítly. Dokonce, když jsem zoufale volal ředitelce školy do Českého Krumlova, když jsme neuspěli tady v Českých Budějovicích, tak paní ředitelka řekla, ano, tak dobře, co se dá dělat, ať přijede. Když tam volala, aby si dohodla ten termín, tak paní ředitelka jí do telefonu řekla, že žádné romské žáky nemají, což samozřejmě není pravda. Takže když si potom zkusila ten svůj úkolý projekt na základní škole Bárově, tak ocituji z její diplomové práce. Největším překvapením byla pro mě tentokrát reflexe třetí lekce, tedy seznámení s některými tradičními romskými příslovími. Jednoho z romských žáků mi paní učitelka dopředu popisovala jako velmi problematického. Neumí totiž skoro psát, číst si se trochu umí, ale velmi špatně a stydí se proto číst nahlas. Pokusila jsem se ho vyvolat při čtení pohádky. Chlapec protestoval, že číst nebude, protože to neumí.
Někteří spolužáci se smáli, mi vysvětlovali, že chlapec opravdu skoro čísne umí, že se stydí. Utišila jsem pro tu třídu a snažila jsem se pozbudat chlapce, aby zkusil přečíst alespoň kousek, přece o nic nejde. Chlapec přesto nechtěl, tak jsem ho dále nenutila. Podotýkám, že jsem si všimla, že chlapce pohádka velmi zaujala. Několikrát jsem dokonce zasechla, jak okřikoval spolužáky, když vyrušovali, což působilo velmi usměvně. Nicméně závěrečné reflexe se ukázalo, že to s chlapcovými čtenářskými schopnostmi je trochu jinak. Všechna přísloví byla psána českým i romským jazykem. Když jsem nabádal žáky, aby si zkusili přečíst přísloví také v romštině, celá třída se otáčela právě na již zmiňovaného romského chlapce, který prý romsky umí. Zeptal jsem se ho tedy, zda opravdu umí romsky a zda by nám mohl některé z přísloví přečíst v originální romské jazyce. A chlapec skutečně přečetl v romštině bytě celou větu bez jediného zaškobrtnutí. Ukázalo se tedy, že problém s chlapcovým čtením bude jiné povahy. A dále potom hovoří právě o možnosti, že ten student mohl zazářit před celou třídou poprvé ukázat, že něco umí. A od té doby ten jeho pohyb v té třídě působil úplně jiným způsobem. Nevyrušoval, nezlobil, dokázal, že něco umí. Ta učitelka prostě ukázala, že si dala smysl jeho pobytu v té škole. A on byl nejenom hrdina dne, ale prakticky do konce té práce s ním ta práce probíhala dobře. Studentka nabízí, že by bylo výborné, pokud by ty školy, kde mají romské žáky, mohly třeba pracovat s romským jazykem. Ukázat třeba krásu romských pohádek, básniček. Dát těm žákům možnost zazářit. Velmi často v celém systému českého školství tuhle možnost nedostává. Za další. Případ Kláry Holubové, která psala úžasnou diplomovou práci o křesťanské základní škole v Jihlavě. Dělala tam výzkum a výzkum ukázal jednu smutnou věc, že je obrovský rozdíl v percepci školy mezi romskými žáky a učiteli. Zatímco učitelé se domnívali, že romský žáci školu nenávidí a je taky, když dělala rozhovory s romskými žáky samotnými, přestože v té škole vyrušovali, dávali pozor, zlobili, tak přesto tu školu měli rádi a pozor, měli rádi i ty učitelé. Oni i ty učitelé, kteří si mysleli, že ty Romové je nenávidí. Závěr téhle práce samozřejmě velmi smutný. Jakým způsobem mají tedy ty učitelé, kteří si o svých žácích myslí, že školu nesnáší, taky jakým způsobem mají začlenit do české společnosti, dát jim pozitivní vzor, tak, aby neskončili v té kultuře závislosti, aby něco sami dokázali. Já bych citoval jednu paní učitelku. Na otázku, jaký předmět jednou nejvíce využijí v životě, paní učitelka říká doslova. Mno, myslím si, že hlavně tu matematiku, aby si mohli spočítat ty sociální dávky a zjistit, kolik mají peněz, kolik mohou utratit. A pak pokračuje dál. Takže ona vlastně předpokládá, že ty žáci nikdy nebudou, pokud ona to předpokládá. Mnohé teorie z oboru psychologie nám říkají, že skutečně nebudou. Další příklad. Vladimír Havlík napsal diplomovou práci o zaniklé osadě u Bohosudova na Vysočině, osadě, která byla zlikvidovaná v období romského holokaustu. Udělal úžasnou práci, kde zpovídal pamětníky, vydal se do archivu, ale nejsmutnější opět byla zkušenost ze současných základních škol v Bohosudově a blízkém okolí. Nikdo o existenci té romské osady téměř nevěděl. 71% žáků a absolventů škol v okolí uvedlo, že v průběhu jejich vzdělávání o historii a v životě Romů z Bohosudova nikdy neslyšeli, že to téma nikdy nebylo součástí výuky. Ve 26% říkali respondenti, téměř neslyšeli. A tak dále, takhle bychom mohli pokračovat. To znamená, my se vzdáváme příliš snadno a příliš rychle, pokud se setkáváme s těmi žáky. Velkým zadosti učiněním je samozřejmě setkávání se, když hovoříme o Českých Budějovicích, třeba právě s pracovníky Salesiánského centra a dalšími. Otázka je, jaké vlastně jsou podmínky, ve kterých pracují, jakou to mají možnost. Je tragické, že 5 minut po 12, poté co ta sociální situace exploduje na sídlišti Máj, až potom vlastně se jim dostane nějakého uznání nebo dokonce nějakých drobných finančních prostředků. Samozřejmě ten problém byl absolutním způsobem podceněný a prevence byla minimální, pokud vůbec existovala. Například problém drog na sídlišti Máj je obrovský a kdo se mu věnuje? Nikdo. Dojíždí tam jeden pracovník preventu.
dělají to vlastně opět jako dobrovolníci, ty pracovníci Salesiánského centra. Jaké jsou strukturální podmínky tohoto státu nebo města, které jim vlastně zajišťuje to, aby tu prevenci mohli dělat pořádně? Minimální, pokud vůbec nějaké. Tak, na závěr bych chtěl ještě citovat další výzkum mojí další studentky Florindy Brands, která byla naprosto šokovaná, jakým způsobem se bavíme o romské problematice u nás na fakultě v městě v Českých Budějovicích. A propos, rasismus v Českých Budějovicích se netýká jenom Romů. Znovu bych chtěl říct, že rasismem jsou postiženi také ti bílí, kteří žijí v tom prostředí. Do značné míry dokonce i ti, kteří nesou ty hodnoty rasismu, postihují sami sebe tímto způsobem. A propos, já bych byl ne pro jejich trestání, ale pro pečlivou psychologickou pomoc s nimi, protože tu pomoc potřebují, to není žádná ironie. To je skutečně prosba. Tak. Florinda Brands se účastnila škol, Florinda Brands se účastnila našich hodin, kde byla konfrontovaná s neuvěřitelnými výroky vůči Romům. V jednu chvíli dokonce se rozbrečela jako 22letá dáma uprostřed svých spolužáků a křičela, pokud tedy máte takové předsudky vůči Romům, tak i vůči mě, protože moje babička byla Romka a tak dále. To opět byl ten moment, kdy se ta školní výuka otočila a najednou ty studenti začali vnímat jinak. A vůbec celou tu problematiku díky jejímu osobnímu přístupu začali vnímat jinak. Florinda Brands na své vlastní náklady odjela do Toronta, kde dělala rozhovory s Romy, kteří odešli nejenom z Českých Budějovic, ale z České republiky. A výsledek, ta práce se jmenuje, celá ta diplomová práce se jmenuje Vrátili byste se zpátky do České republiky? Nikdy, nikdy. Ti, kteří dostali nějaký způsob legálního pobytu, a tady je ten velký rozdíl oproti těm, kteří jsou tam nějakým způsobem zatím dočasně, jejich žádost třeba byla odmítnuta a oni čekají na odsun. Takže ti, kteří tam mají legální pobyt, tak ta zkušenost je, policie, školství jsou neutrální, všichni mají rovné podmínky a výkon těch dětí z rodin, které ona sledovala, a byla to její bezprostřední zkušenost, ne někým zprostředkovaná přes média a tak dále, ten výkon byl naprosto obdivuhodný, úžasný a dechberoucí. Proč neumíme toto udělat v Českých Budějovicích? Když se podívám na výsledky výzkumu, který dělali jiní odborníci o českých Romech v Kanadě, byli to Redwood Scandalem, ten výzkum mám k dispozici, rád vám ho dám, ptali se 76 českých Romů, jaký mají pocity štěstí, jestli čelí stresu v Kanadě a jak se adaptují na kanadskou společnost. Romové, kterými tím novým slangem pseudopolitické korektnosti v médiích označujeme jako nepřizpůsobiví, se ukázalo, že se přizpůsobují daleko lépe než celá řada dalších menšin, které emigrovali do Kanady. Čeští Romové říkají na adaptaci. Adaptace je vynikající 2,6%, velmi dobrá 40%, dobrá 51%, uspokojivá 5% a neadaptují se 0%. Takhle bychom mohli pokračovat. Když to shrnu, abych vás nezatěžoval ty čísly, protože vím, že můj čas už vypršel. Pokud jde o životní stres, nesrovnatelné s tím, co zažívají v Čechách. Pokud jde o pocity štěstí, nesrovnatelné. Pokud bych měl nějakým způsobem zakončit ten svůj příspěvek, a možná se k mnoha dalším otázkám dostaneme dále, už jsem říkal, že rasismem persekují česká majorita sama sebe. Když se podívejme na sídliště Máj, na ulici Wolfova. Kdo z české majority by byl ochotný se tam přistěhovat? Pokud cena nemovitostí klesá tak rapidním způsobem a je tak rozdílná oproti ostatním částem města, tak samozřejmě ta frustrace z toho je neuvěřitelná, roste a vlastně ten pohled té majority na soužití s Romy zase tu realitu nám přibližuje tak, jako funguje systém sebenaplňující se proroctví. Pokud prostě žádný Čech si nekoupí byt v domě, kde je Rom, no tak tím kazí cenu nemovitosti těm ostatním obyvatelům, kteří žijí s tím Romem. Úplně lhostejno, jestli ten Rom je slušný v uvozovkách, anebo pořádá párty od rána do noci. To už v tom žádnou roli nehraje. Když půjdete s jakýmkoliv realitním agentem Českých Budějovicích a budete si chtít pronajmout nebo koupit byt, k standardním údajům o metrech čtverečních, o cenách za energii, taky patří, jestli v tom domě jsou Romové nebo nejsou Romové. Absolutně vylučujeme to, že nějaký Rom by mohl nedělat ty problémy. A pozor, koho tím penalizujeme? Sami sebe.
Když jsem se minulý týden setkal se studenty v Salesiánském centru s těmi romskými v uvozovkách gangstry ze sídliště Máj, tak to setkání bylo pro mě neuvěřitelně pozitivní zkušeností. To, co já jsem po nich chtěl, bylo, aby porozuměli, co je součástí české identity. Protože jakou českou identitu oni znají, s jakou se setkávají? Setkávají si s tím, že 80% naší populace je v zásadě hrdá na to, že jsou rasisté. Romy rádi nemají. Lze to doložit všemi sociologickými průzkumy, které prostě jsou k dispozici. Když se setkávají s touhle bariérou, s touhle nedůvěrou, která pro ně má souvislost v každodenním životě, když jdou nakupovat, když jdou do veřejného prostoru a jsou sami, což už nebudou riskovat, nebo dokonce, když chtějí na diskotéku, my jsme absolutně v pohodě a smíření s tím, že se Romové na diskotéku nedostanou, to je prostě normálka. Ale pozor, ne, že se tam nedostanou ty Romové, oni se tam nedostanou ani naši studenti Erasmu, Portugalci nebo Španělé. Studentka španělská v mojí hodině mi vyprávila, pane profesore, proč mě nepustili do Maxima na diskotéku? Mám jí říct, protože vypadáš jako Romka, protože tady je to normální, nauč se s tím žít. Je to tragické, na druhou stranu mě neuvěřitelně mrzí, že naši studenti vlastně jsou s tím absolutně srozumění. Až na výjimky, které doufám s tím něco se budou snažit udělat v podobě petice nebo stížnosti. Tak. Bude diskuze. Tak, já jsem chtěl zakončit citátem z Václava Havla z jeho Anatomie nenávisti, který nádherně dával vám minutu na tento citát. Který nádherně popisuje ty psychologické mechanismy. Ale já ten citát nebudu citovat, to už si najde každý na internetu. Já možná skončím tím, že bych dovyprávěl ten příběh, proč jsem se vlastně s těmi Romy chtěl setkat. Protože jsem jim chtěl ukázat, že kromě těch 80% lidí, kteří je nenávidí, nikdy by vedle nich žít nechtěli. A já mám hlubokou úctu a cítím s těmi, kteří žijí vedle těch problematických romských rodin, ale tahle zážitost žádným způsobem neospravedlňuje to, že prostě nebudou nesnášet všechny Romy, že budou nesnášet všechny Romy. Takže já jsem těm romským klukům chtěl říct, že existuje i jiný pojetí české identity. Například tak, jak o tom krásně hovoří Milan Kundera. Co je češtím a proč je česká zkušenost tak důležitá pro Západ? Protože čeští znamená co největší rozmanitost kultur na co nejmenším prostoru. Znamená to kulturně obhacující soužití Čechů, Židů, Němců, Rakušanů, Maďarů, Romů v českých zemích. Nejlepší část, kdy česká kultura prosperovala mezi světovými válkami, byla daná právě tím, že kladla akcent Masaryk a další rozmanitost. Takže ty, co jsou dneska strážci české identity a ty pochody organizují se slovy Čechy Čechům a tak dále, se hluboce mýlím. A když chceme změnit pohled Romů na Čechy, tak je musíme naučit mít rádi Českou republiku. Protože moje další otázka byla, jestli máte rádi Českou republiku. Vy byste se integrovali do společnosti, kde 80% znáší, šetřili byste jejími zdroji, nechtěli byste dávky, které se vám nabízí, protože byste se cítili jako součást celku, kde všechny peníze vlastně do značné míry jsou i vašimi penězmi a dluh té země i vaším dluhem. Je iluzorní, a nám říkají, že jsme idealisté, je iluzorní se domnívat, že ty Romové budou přemýšlet způsobem, který povede k tomu, že se budou šťastně integrovat do země, kde 80% lidí nenávidí. Děkuji vám za pozornost. Moderátorovi to neuvěřte, protože moderátor si nebude hrát na to, co není. Moderátor nesouhlasí 100% se vším, co pan doktor Murat říkal, byť to které jsou krásné. A moderátor vyhlásí teď přestávku, ale neumí se ubránit. A je to historka proti historce. To chci být dobře pochopen. Když jsem jel za panem primátorem Tomou, protože jsem si říkal, slušnost velí, to byl úplně první krok, ještě než jsem zajel za panem rektorem, tak jsem jeden pátek večer měl zkusku s panem primátorem, nějak asi o 17:30, už byla ta radnice úplně prázdná. Bylo fakt náhoda, když jsem za ním šel, jestli si myslí, že chytrý nápad udělat tady tuto konferenci.
tak se zastavil na tom náměstí, akorát můj kamarád tam na mě čekal. A já jsem šel dovnitř a nemohl jsem vyjít do budovy, do budovy Radnice, protože před ní, podobně jako před tou diskotekou, bylo asi 5 nebo 6 stromů, který si mě vypadalo, že si mě vezmou tak trošku jako míč, tak si mě prohodí, než mě pustilo. Já jsem šel doprava, protože tam byl vedlejší chod a dostal jsem se do té radnice. Vůbec jsem s nimi nepřišel do kontaktu. Ne, nebyl to příjemný pohled. Byla to náhoda. Bylo to náhoda, když Vladimír Dlouhý zrovna se rozhodl přijet do České Budějovice jít za primátorem, že udělal tuto konferenci a že tady v létě to bylo. Ale byla to blbá náhoda. A aby jsme měli nad čím o přestávce přemýšlet, tak já teď vyhlašuju přestávku. 10 minut. 10 minut, aby jsme stihli pak diskutovat. Takže prosím o stručné diskuzní příspěvky. Na druhé straně jako otevřené. Pokud nebudeme, prosím, abychom na sebe neutočili osobně, abychom si vážili toho, že jsme se tady sešli lidé různých názorů, ale abychom se zase nebáli mluvit otevřeně. Já mám pořád prostě takové obrovské dilema. Na jedné straně, jak je možné, že lidé, kteří by měli být školeni, tedy učitelé škol, abych vzal příklad pana doktora Murada, vystupují tak, že, jestli jsem to dorozuměl, všichni ty romští žáci, v podstatě vám do jednoho řekli, že se cítí nějakým způsobem rasově diskriminováni ze strany svých učitelů, jestli jsem vám dobře rozuměl. Možná jsem to neřekl přesně, ale v tomto směru. To je jako velmi negativní svědectví o naší společnosti, protože ty malí Romové nestojí proti standardnímu neromovi. Ty stojí proti učiteli, člověku, který by měl jaksi mít to vzdělání svým posláním a měl by být v tomto směru velmi otevřený této problematice, a to je opravdu negativní informace. Na druhé straně, a těm, kterým jsem to z vám, jako z vás už říkal, tak se jim omlouvám, že se opakuju. Já vždycky, když jedu do kraje mé manželky, jejího rodného, což je Ústecko, a na Děčínem je chalupa, tam jdu do hospody, a přece jen s tou politikou jsem měl v této zemi, nebo mám něco společného, tak já nikdy nevím, co mám říct, když se bavíme o Romech, a že se tam u nich člověk baví často, když slyším, ale ono se vedle nich nedá být. A prostě, když chce být člověk ne pedagogem na jeho české univerzitě, dokonce snad ani když panem Šimáčkem je to má složitější, ale ne nezávislým sociologem, když to je taky momentálně jeho nezávislost spektakulárně skončila, ale předtím byl. Ale když člověk chce být opravdu politikem, od kterého lidé čekají ne odpověď ve smyslu dlouhodobého řešení, ale odpovědi dneska, teď, tak já, kdybych tím politikem dneska byl, tak já na to nemám odpověď. A myslím si, že část odpovědnosti za to, že tu odpověď bych jako politik neměl, leží také v nemalé části na romské komunitě. Čili to jsou takové dva extrémy, které mě trápí. Já otvírám diskuzi a jsem rád, že jako první souhlasil, že vystoupí se svým diskuzním příspěvkem pan ředitel Salesiánského centra. Prosím. Tak mě za co tleskat, jo? Já teda bych rád byl hodně stručný, mám takových hodně věcí, co bych rád tady k tomu řekl, ale řeknu jenom pár. Jo? My jsme se vložili aktivně do těch událostí, které tady byly v létě, protože pracujeme už 15 let intenzivně na sídlišti Maj, nebo ještě 17, a pracujeme s oběma dvěma skupinami, i s tou minoritou, i s tou majoritou, takže nám trochu ty demonstrace udělaly čáru přes rozpočet. Ale mám kamarády na obou dvou stranách barikády, kdyby se to tak řeklo. Znám mnoho lidí, kteří byli v první demonstraci a chápu jejich důvody, a bylo asi dobře, že ta první demonstrace byla, protože otevřela problém, který se neřešil, jako který tady mezi náma je, a napětí vzrůstá, když začínali moji zaměstnanci jezdit s romskými dětmi
jeli na jeden výlet, tak přišli ke mně a říkali, že to jedno dítě za ten jeden výlet slyší 10krát negativní reakci od různých lidí, jako jo. Třeba maminka volá dítě, smrdíš, pojď hodně a takovýhle blbosti. Jo. Takže ty děti zažívají hrozně negativních reakcí. Takže potom, jak to tady bylo řečeno, s tím úplně souhlasím. Co se nám teda podařilo? Podařilo se nám během těch prázdnin dát dohromady obě zástupci obou dvou skupin, i těch romských, i těch neromských, což mi přišlo dobrý. Já nejsem schopen říct, kdo je vinen a do jaký míry vinen. Mně se líbilo, že na těch setkání přiznali vinu obě dvě strany. Na obou dvou stranách máme máslo na hlavě, to je naše realita, takový prostě žijeme. Tak to byl výchozí bod a potom, že jsme si říkali, dobře, uděláme zatím tlustou čáru, my otravovala ta atmosféra obě dvě skupiny, i tu většinovou, i tu menšinovou, ty demonstrace, jo. A chtěli jsme najít řešení, takže se udělalo hodně opatření, já nevím, jestli tady mám říkat, vyšli v tisku, těch schůzek bylo 3 kulatý stoly, čtvrtý byl takový, že obě dvě ty skupiny založily občanské sdružení, které mají ochotu spolupracovat a chtějí mít to sídliště ve vlastních rukou. Tak to mi přijde takový hrozně hezký, že to z toho vzniklo. A co my tedy jako Salesiánské středisko mládeže k tomu přinášíme, že máme pedagogické pracovníky, sociální, který zase díky třeba i těm nepokojům odkryli velký problémy v té majoritní společnosti, v těch sociálně znevýhodněných rodinách. Myslím si, že to je další krok, který nás posouvá. Potom díky zaměstnancům děláme takzvané šedivé programy. To znamená, už od 3 let integrujeme děti spolu, učí se spolu žít, uznávají se, mají se rádi. A to si myslím, že je základ, že my, který jsme naštvaný, tak my už možná ty postoje těžko změníme, ale věřím v tu mladou generaci. A kdyby nás bylo víc, dělá tam hodně dobrovolníků, praktikantů, je to teda krásná práce a kdokoliv byste chtěl v tom pomoct, tak se na nás obraťte a určitě u nás zaměření dostanete a můžete být i Rómové, i nerómové, to je úplně jedno. No, takže to asi tak všechno. Můžu říct víc, ale nechci. Vidím tady celou řadu, já se přiznám, tím registruji určitě na vás lidé. Já jsem si ještě domluvil s jedním nebo dvěma takovými prvními diskutujícími, spíš aby se ta diskuze trošku odpíchla. Paní Matoušková z iniciativy sídliště MAJ, prosím, pojďte, buď tady máme někde mikrofon, nebo pojďte s klidem i pultíku. Když jsem paní Matouškové volal, tak za tím telefonem jsem slyšel křik nějakého malého dítěte, takže já vás dvojnásob divuju, že vy jste maminka s malými dětmi, že jste se přišla. Tak, dobrý den, jmenuji se Eva Matoušková a na sídlišti žiju téměř od svého narození, takže něco málo přes 20 let. Vím, jak to na sídlišti vypadalo, když jsme byli malí, že nebyl problém, aby si tam hráli jak minoritní, tak minoritní děti společně, bez jakýkoliv konfliktů. To, co se stalo letos v létě, bylo velice nešťastné. Myslím si, že to ani proběhnout nemohlo. Určitě je chyba na straně jak města, tak i obyvatelů sídliště Máje. Co jsem mluvila s různými lidmi, ať to byli Romové nebo Češi, většinou u Čechů jsou to názory z 80% převzaté z médií a z většinové společnosti. Nestojí si za tím názorem, neumí si ho obhájit a v podstatě prezentují jenom to, co kde slyší a co se zrovna akorát hodí. Co jsem mluvila s romskými obyvateli sídliště Máje, tak co se týče léta, děti měly strach, to samozřejmě bylo na obou stranách. A jakoby ne, taky se jim tam nežije dobře, což je pochopitelné. Jinak jsem tady jako jednatel občanského sdružení Všichni všem bez rozdílu, které vzniklo právě na základě situací, které se staly v létě. Mám tam spolu 2 kolegyně. Budeme se snažit, už se spolupracujeme s radnicí, se Salesiánským střediskem, budeme se snažit už se spolupracovat s nějakou romskou iniciativou, aby na tom sídlišti se nastolila zpátky taková ta klidná atmosféra. Pokusíme se o spořádání nějakých společných akcí, kde by se nezávisle a nenásilně mohly obě dvě skupiny sejít, promluvit si jak s dětma, tak dospělí, takže kulturní akce pro dospělé, kulturní akce pro děti.
různě burzy a já nevím, divadla a sportovní akce podle toho, co akorát ty lidi prostě po nás budou chtít nebo co bude akorát v kurzu. Takže bych vás asi tak všichni chtěla poprosit určitě, zamyslete se nad tím, jaký na to máte názor takovým způsobem, abyste si ho sami dokázali obhájit a abyste ho nepřevzali z médií nebo od většinové společnosti, jenom kvůli tomu, že ta většina lidí si to prostě myslí. Díky. Oceňuji, že jste přišla. Já nechám proběhnout několik takovýchto příspěvků, dotazů a pak vždycky udělám jedno kolo s panelisty. Čili kdo dál z těch, se kterými z vás jsem mluvil ještě, já nechci policii České republiky přímo vyvolávat, ale nech se nám třeba pár slov. Možná mezi tím já dám na rozmyšlenou ještě policii České republiky chvíli a já možná vyzvu představitele jednoho myšlenkového směru, který jako rozhodně není můj. Iniciativa Pro Alt je z mého pohledu na velmi jaksi hraně levicového myšlení v této zemi. Nicméně nějakým způsobem zareagovali i po sociálních sítích na náš záměr tuto konferenci organizovat a já jsem se rozhodl, že pana Horčicu poprosím, aby zhruba ve srovnatelném časovém intervalu vystoupil a současně si dovolím poprosit potom i představitele evropských patriotů, jestli by byl potom připraven také říct svůj názor. Je to neobvyklý postup, který volím, ale říkal jsem si, jako když už jsem se pustil do organizování takovýchto akcí, tak ať jsem po nich méně konformní. Děkuji za tady pozvání nakonec, myslím, slyšet. Ano, jsem představitel iniciativy Pro Alt, která v podstatě vznikla v roce 2010 v reakci na výsledky voleb. A nám se nelíbil ten neoliberální diskurs, který vznikl v naší společnosti, že blahobytu se proškrtáme. My si myslíme, že příčiny těch nepokojů, které vznikají jak v severních Čechách, tak částečně i tak nejenom v severních Čechách, ale i na severní Moravě, takže mají příčiny právě v téhle politice. Ale nejenom v ní, ono je to obecně, padlo to tady i v tom posledním příspěvku pana Murada, že vlastně nefunkční stát způsobuje to, že se dostávají lidi do vlastně neřešitelných situací a snaží se nějakým způsobem potom projevit v praxi a někdy se projevují takovým způsobem, jak nakonec došlo i v severních Čechách. V reakci na akce ve Varnsdorfu, Duchtově a dalších městech vznikly iniciativy typu Konekce a blokujeme, asi jste o nich slyšeli, který začali organizovat vlastně akce v těchto městech na podporu romské komunity a vlastně proti vystupování, vlastně i náckovských skupin nebo skupin, které mají tyhle tendence a v podstatě využívají špatnou situaci, do kterých se lidi i z majority dostávají. Z toho důvodu jsem se dostal, nebo dostali jsme se my tady z naší pobočky v Budějovicích k informaci, že se bude konat ta akce 29. června, to byla ta první akce. A na to konto se tady uspořádala iniciativa Konekce, vlastně takové vystoupení romských Romů na kopečku na Máji. Teď jsme se zúčastnili, vydali jsme v tom prohlášení, že ji podporujeme, ale současně nás také zajímalo, co se vlastně bude dít na tom náměstí. Tady se říkalo, že to náměstí, ta demonstrace, že odkryla problém Budějovicí. A jsem si říkal pořád, vlastně co Budějovicí je za problém. Já jsem pořád nechápal všem, v čem to je, jestli nějaká roztržka na Máji může způsobit nějaký výbuch, nebo ne, a pořád jsem si to nedovolil představit, jak to může vzniknout. Do té doby, byl jsem potom i na tom náměstí, a do té doby, než tam zaznělo
teďka cituji, jak ty hesla šli za sebou. Schválně si vzpomeňte, jestli jste tam byli, jak jste viděli ty začali se skandovat v určité fázi, do té doby to byla nějaká kritika, nějaké vyjádření nespokojenosti, vyjádření něčeho, který z mé strany, který jsme organizovali různé happeningy nebo demonstrace, tak jsme brali ano, lidi se potřebují nějakým způsobem vyjádřit. Ale jakmile se tam sešla hesla typu Čechy Čeků, Hitlera na vás, černý svině a z výkřiky jdeme na ně, to začalo směřovat na Máj, tak v tu chvíli jsme si říkali, já jsem si osobně říkal, tohle asi ne, to není ten správný způsob, který by se měla vlastně ta aktivita lidí nebo ta nespokojenost lidí projevovat. Pak jsme byli na tom kopečku, jsme se tam vrátili, paradoxně došlo k situaci, kdy vlastně naše shromáždění relativně pokojný, přišli pak policajti a říkají, nás nemůžeme ochránit. My vás nemůžeme ochránit, musíte odejít, tak nás odvedli a naše oficiální shromáždění rozpustili. Pro mě to byl takový impuls toho, že vlastně tohle přece v Budějovicích nechceme, aby se pořádali pouliční boje na sídliště, které bylo relativně klidný. Aspoň pro mě, já se přiznám, já jsem tam nežil, nežiju na Máji, žiju v druhé části Budějovic. My jsme pak založili takovou iniciativu pro ALT, ji podporoval, byl u začátku, když vznikla, jmenovala se Budějovice proti násilí a začali jsme pořádat různé akce a jedna z prvních věcí byla, že jsme chtěli uspořádat vlastně podpůrnou nebo diskuzní nebo osvětovou, možná najímně jsme si mysleli akci v Máji sobě přímo na Máji, případně na některém místě, na některém náměstí v Českých Budějovicích. A v tu chvíli to byl pro mě vlastně druhý šok po tom, co jsem slyšel na tom náměstí a po té zkušenosti na kopečku, že jsme oslovili i politiky na městě, i pana primátora, i vlastně bez rozdílu politického zastoupení, prostě politické příslušnosti a říkali jsme, potřebujeme uspořádat nějakou akci s vaší podporou, kde by bylo skutečně možnost vzájemně se poznávat, kde by bylo skutečně možnost se spolu bavit, ale co mě překvapilo strašně moc bylo, že nás začali o té akci odrazovat. Nedělejte to, není to dobře, nemůžete nic takového pořádat, jenom byste přilévali do ohně a dokonce od některých jsem slyšel, byste úplně stejní extremisti jako ty, kteří pochodovali na Máji. Takže v tomhle smyslu nám nezbylo nic jiného, než v podstatě jenom svoji přítomnosti ve Volafotce při dalších akcích podpořit obyvatele Máje. Pak jsme zkusili několik dalších akcí, které jsme chtěli vlastně rozbít takovýto, že lidé v Budějovicích se vlastně nevyjadřovali. Chtěli jsme uspořádat, uspořádali jsme vlastně demonstraci, takovou manifestaci, vidím pana rektora zúčastnice, i taky vystupovali jsme, myslím, dokonce po sobě na té manifestaci, kde jsme se snažili nějakým způsobem vyjádřit, že násilí není řešení, že násilím se nedá nic vyřešit. A já jsem o tom přesvědčený, že ne. Jedině komunikací a odpovídajícím zastoupení těch jednajících stran, samozřejmě díky Selesiánům, díky Charatě, díky dalším, kteří se pokusili některé takovéhle akce zorganizovat, tak doufám, že se aspoň trošku podařilo na to Máji nastavit prostředí, kde se dají reálně problémy řešit. Ty akce, jenom ještě dvě věty řeknu, ty akce typu bylo, já nevím, jestli si pamatujete, byla akce knihovna, byla akce nápisy, kde jsme se snažili rozbít takový ten pocit toho těch jednostranných informací, které v médiích zaznívaly a zaznívají. A druhý akce, které si myslím, že mohly pomoci, byly aktivity typu Máj spolu, kdy jsme se snažili. Přiznám se, že v tuhle chvíli už z mé strany nebo z naší organizace to bylo spíš účastí, protože to už pak převzali Charita a další organizace, nějakým způsobem tam vylepšit to prostředí a vlastně tu komunikaci na Máji. Poslední věc, kterou bych chtěl říct, že jako provád jsme se nespokojili jenom s tím, že chceme vystupovat jako opozice nebo chceme vystupovat jenom jako proti něčemu, co nemá být, ale
Pokusili jsme se uspořádat i workshop tady v Budějovicích na téma, jak reagovat s protiromskými pořady. Měli jsme tady docela zajímavé vystoupení lidí z komunitních zkušeností, z komunitních center, také sociologa, kterým se snažili. Vlastně a tam padalo to, že v nás skutečně existují stereotypy, padalo to tady i v posledním příspěvku, který prostě máme zažitý a se kterými se vlastně strašně těžko dá něco dělat. Jedna z věcí, které tady musím ještě nakonec zmínit, je třeba ten stereotyp nebo to, že se tady pořád říká, teď ty nepřizpůsobiví nebo tromové cigáni zneužívají dávky. Na druhou stranu, když se zamyslíte nad tím zneužívání dávek, není to chyba vlastně i to, že nefunkční stát, že pokud nějakému zneužívání dochází, že na to nepřijde, a pokud na druhou stranu ty oprávnění mají na to nárok, tak prostě ten stát si za to platíme. Dalo by se ještě rozebírat další téma, a myslím, že v tuhle chvíli asi skončím a děkuji za pozornost. Já vůbec nechci nikoho přítomného sále nutit vystoupení. Mně, ono už to tady zaznělo před přestávkou, teď to taky znovu bylo trochu připomenuto, že policie se dostala, pokud já to mám jenom zprostředkovaně z webu a z různých dalších zpráv, zde opravdu složité situace, že najednou se jakoby v určitém okamžiku, je třeba, když jsem se díval ty dvě hodiny, jsem fakt jednou věnoval dvě hodiny na YouTube záznam té diskuze, co byla tady ve sportovní hale, a dobře to bylo, tak najednou jako byla ta chvíle, kde za všechno mohli policajti, jsem měl pocit asi tak 4 hodiny, 20 minut. A to je velmi zvláštní situace, což si zapevně nemyslím, že je pravda. A za druhý, ale jestli, teď nemyslím jenom policie, ale jestli my všichni jsme se do této úplně špatné pozice, nebo jestli jsme nenechali tu policii do této špatné pozice manévrovat. A druhá věc, dávky, samozřejmě, že zneužívání dávek je taky důsledkem toho, že prostě jsou někdy špatně nastaveny, kontrolovány, ale to ještě neznamená, že bychom neměli říkat, že jsou zneužívány. Pan Pytel, prosím. Krásné pozdní odpoledne, jmenuji se Jaromír Pytel. Jsem představitelem Evropských patriotů občanského sdružení. Nejprve bych chtěl říct základ našeho občanského sdružení. Nejsme paraziti. To znamená, že naše občanské sdružení si vydělává samo na sebe a sami si získáváme svoje sponzory. Nežádáme nikoho o žádné, ale skutečně o žádné dotace anebo nějaké podpory, které se týkají peněz ze státu. Já musím s mým předřečníkem skutečně souhlasit. Každý názor, který se rovná ve vztahu k cigánské menšině o tom, že se vám nebude líbit... Pane Vytel, romská menšina, prosím. Prosím? Romská menšina. Prosíme, v tomto sále romská menšina. Jo, v Obamovi taky nebudete říkat, že je neger. Prosím, romská menšina, děkuji. Žijeme v Česku, proč bych se bavil o USA? Dobře, ale pane Dlouhý, kvůli vám ano. Vidíte, jste mi přerušili tu myšlenku. Ale chci říct, že každý názor, který se vy budete snažit prezentovat o tom, že ten či onen Rom vám způsobil tu či onu ojmu, že se vám nelíbí chování té rodiny, že se vám nelíbí chování celé té ulice a koordinátor romské menšiny, že se nechová skutečně slušně, ne, řekněme, ke svým blízkým, ale k majoritě, tak okamžitě budete označováni jako extremisti. Budete označováni jako neofašisti. A média si vás roznesou. Protože vy jste to zase pojmenovali tak, jak já jsem to pojmenoval teď nyní. Ano, možná si můžeme hádat s panem doktorem o tom, zdali vůbec pravidla českého pravopisu slovo Rom znají a v tom výkladu. Já se však za neroma nepovažuji. Já nejsem nerom. Já jsem bílý Čech. Jestli se vám to nelíbí, fajn,
nazývejte se dál neromy. Ale to, co tady padalo, se mi skutečně nelíbilo. Dělit naši společnost na Romy a neromy. Je to člověk jako vždy druhý. Vůbec nezáleží na tom, jako ten člověk má barvu. Tak jak vám tady, paní doktoři, a vlastně nicméně jsem vám zapomněl poděkovat, Traky 20, děkujeme za to, že vůbec je takováto akce. Jako ostatní občanské sdružení, i my jsme vyzývali pana Tomu k tomu, aby k tomu docházelo. Častěji, ne jenom jednou, tak jak k tomu došlo skutečně ve sportovní hale. Ve sportovní hale přišlo spousta opravdu rozlobených občanů. Přišlo tam sousedů, řekněme, té romské komunity, kteří ne, že zrovna dneska jim jejich dítě něco řeklo ve vchodě a tak dále a už šli si tam šli stěžovat. Neexistuje. Tam je to o tom, že tam s nima žijou. Vy jste tady většinou mladí lidé, vysokoškoláci. Můžete věřit sdělovacím prostředkům, ale myslím si, že ty chytří vysokoškoláci ví o tom, že sdělovací prostředky ne zas tak příliš dobře a pravdivě informují o všem. Byli tam lidé, kteří skutečně tam žijou celý život. Já za kamarády, dlouho před incidentem, který tam vlastně vzniknul, mám jak onu maminku napadenou Romama, abych se tady stotožnil se Sálem, tak její maminku. A nikdo skutečně nemůže říct z vás, jak to vlastně bylo. A nemůžu to říct ani já. Ano, jsou to vaši kamarádi. Prosím, nerušte diskutující. Je to o tom. Pokračujte. Lec, kteří občané Budějovic se hlásí ke slovu, ale nicméně ještě jsem nedomluvil. Je to o tom, že až budete mít vy, zde přítomné dámy, nebo už máte své dítě, tomu dítěti bude 3 roky. A na klouzačce, dobře, do té doby to můžu bagatelizovat, jako mý předřečníci, jak se to skutečně bagatelizovalo i v médiích. Do té doby to byla dětská hra, že z té klouzačky sjel 10letý, byť to Rom, a nedopatřením na něj úsed. Jenomže to, jak na něj úsed a začal se hudá třepat, jo, to už samozřejmě vás jako maminku a tatínka nezajímá, okamžitě ho vyhodíte a minimálně mu řeknete, co to dělá. A na tom to začalo. Za to dítě, romské dítě, okamžitě přišlo bojovat několik, ale skutečně několik cigánů a začne napadat onu dotyčnou mladou dívenku. Jo, byť to těhotno. Byla volána policie. A já musím znovu říct, tak jak říkám vždycky na našich shromážděních, policie vůbec nedělala svoji práci, jak měla. I byť je služebna 2 minuty pěšky, jestli jste někdy, někdo z vás nemají byli, kde se to stalo a kde je služebna, 2 minuty pěšky, tak tam přijela až za 25 minut, kdy vlastně jeden věžák z Wolfovky byl venku, druhý běžák z Vlnkovky byl venku a už se to skoro mydlilo mezi sebou. Nicméně byli tam napadáni, jak přítel, venky napadené a tak dále a tak dále. Ale zde bych viděl tu příčinu, tu jiskru. Tu jiskru o tom, že policie nepřijela včas. 25 minut je trošičku dlouho. Dlouho na tom, byť se vědělo už od roku 2007, kdy to tady jeden přeřízíku říkal, že na tomto sídlišti je problém. Já jsem kdysi v neuvážnosti kandidoval za dělnickou stranu. Ano, už tehda v pořadu v Českém rozhlase jsem řekl před 4 lety, že je nutno zesílit ochranu na sídlištích Máj a Únor. Ano, bývalý Únor. Tehda se mi samozřejmě někdo z vás vysmál, ale už
tehdy jsme měli, nebo měl jsem příznaky o tom, že tam není bezpečno. Můžu vám říct, jako bývalý příslušník federálního sboru, mám trochu jinou představu o tom, jak policejní činnost musí být vyvíjena. Vy jste zde seděli a poslouchali jste, jak děkování z toho, či onoho, že jste vůbec přišli. Ale chtěl bych říct a vůbec se vrátit k tomu onomu. Pane Pytel, ale prosím, jsme omezeni těmi 5 minutami, jako všichni vaši předřečníci, respektujte to. Ano, ano, dobře, já se teda vrátím jenom k panu doktoru Muradovi. On mě v podstatě urazil, ale nejenom mě, ale i ty slušné občany, kteří se zúčastnili o něch pochodů. Neříkám, mezi náma je spousta horkých hlav, kteří vy s oblibou, ale právě média, nazývají extrémisty a neofašisty. Jsou to horké hlavy, můžeme říkat o tom, že je zde nasazována jiná taktika, že jsou právě vystrkováni a podobně. To je věc názoru. K tomu se vracet nemůžu, ale znovu vám říkám, není to tak. Ale pogromistické pochody to v žádném případě nebyly. Jak je možné, že údajně násilné pochody a při tom násilí se tam dopouštěli zase jenom policisti? Ano, vy se tomu smějete, ale vzhledem k tomu, že se mnou šly 2-3 kamery, tak mě ty policisti nemohli sebrat, tak jsem to viděl na té druhé, jak to skutečně bylo. Provokatéři převlečení do civilu měli flašky a házeli jako první. Nic se nedělo do té doby, než policisté vyprovokovali tohleto. Ano, vy jste tady byla a říkala jste, že tam žijete, že to je všechno v pořádku, že tam nic není. Můžeme mít na to dvojí názor. Ale je to o tom, že už nemůžeme vrát tu minci zpět, že ty pochody a ta protest poukázání na ten problém tady byl. Já už opravdu vám musím říct slovo, mluvíte ještě 10 minut. Ano, ano. Takže... Prosím, kdybyste ukončili. Ano. Já vám děkuji za to, že jste mi dali řeč, že jste mi dali slovo a jsem nesmírně rád, že takové akce jsem se mohl zúčastnit a doufám, že i budou nadále. Děkuji. Děkuji za vystoupení. Já k tomu řeknu jednu věc. Můžeme mít různý názor a zatleskat nebo nezatleskat. A jestli je pravda, že služebna byla 2 minuty a policie přijela po 20 minutách, tak obzvláště těm z nás, kteří s panem Pytlem mají pocit i z širších důvodů, nechtějí souhlasit, tak si musíme přiznat, že tím policie de facto nahrála tomu, aby situace dál eskalovala. Já tedy poprosím pána, který chtěl reagovat emotivně, a pak bych dal prostor na reakci. Nicméně, protože vaše reakce byla skutku emotivní, tak vás za A prosím, abyste dodržel čas, představil se, a za B, kdybyste emoce udržel, tak abychom udrželi i určitou diskuzní disciplínu. Děkuji vám předem. Dobrý den, děkuji. Jmenuji se Karol Lesný, mnozí mě možná znají. Už protože se kolem těchto věcí pohybují od té doby, co vznikly. A já jsem už si nemyslel vůbec, že bych se měl vracet nějak k té rozbušce, k tomu, co tady pan Pytel říkal před pár minutami. Musím se k tomu vrátit z toho důvodu, že ty aktéry osobně znám. Říkám to opět, už jsem to říkal, znám ty aktéry. Ten pán, ten kamarád, nebo táta té holčiny, co se tam pobrala. To je můj kamarád. Jak? Můj je? Můj jo. Prosím, nechme proběhat tento diskusní. Je to můj kamarád, aspoň ho za něj považuju, i když od té doby, co jsme se jako trošku rozešli v tomhle, tak mi párkrát vynadal, že necítím svoji krev českou a já nevím jakou. Nicméně ta záležitost na to mají, ano, samozřejmě jedna z mála věcí, všem s panem Dlouhým můžu souhlasit, že policie v tom má díl viny, že přijela pozdě. Nicméně já jsem mluvil
V den konání té demonstrace jsem mluvil s oběma rodinami, dokonce ještě dřív, ještě den předem, s oběmi rodinami, které se poprali, jak s tou s prominutí bílou, tak s tou romskou. Byl jsem v obou rodinách, mluvil jsem se všemi, mluvil jsem s tou maminkou, s oběma maminkama, které se poprali ten den. A obě jsou ze stejné sociální vrstvy. Oběma bylo 17-18 let, které už mají děti, respektive ta česká maminka čekala dítě. Nicméně je to trošku oplácaná holka, která byla ve třetím měsíci, takže nikdo by na ní nepoznal, že dítě čeká. Ta romská holka, která tam měla dítě čerstvě, tak tam taky byla s malým dítětem, byli i tam se svýma maminkama, všichni nezaměstnaní a tak dále. První samozřejmě nějaký dítě se asi svezlo na bílý dítě, ale jak reagovala bílá maminka, bylo dej si pryč to parchanta, ty černá krávo. A jako, jestliže tohleto řeknete ty romský mamince, tak jak asi může reagovat? Takže si tam začali titulovat všema možnýma krávama, černýma, bílýma, pak vzala jedna na jeho koloběžku, ta jí začala šupat vlasy, pak se po sobě začala pálet a tak dále. Klasicky, obě to přiznali, že to bylo takhle. S oběma jsem mluvil a obě řekli, byla to hloupost. V podstatě to byla hloupost, ale nebyly schopné, zejména bílá maminka a rodina, nebyly schopné uznat anebo přijít a nabídnout ruku na smíření. Nebyly to schopný. Já se jim jako jistý mír nedivím, protože to bylo emotivní, nicméně byli schopni o tom mluvit. A oběma rodinám bylo moc líto, že z toho vylezly tyhle ty pochody, které pak byly tak těžké. Já jsem obě ty rodiny prosil, a hlavně tu bílou, aby se neúčastnila té náckovské demonstrace na náměstí. Slíbil mi to táta, slíbila mi to ta máma, slíbila mi to ta holka, no nakonec tam šel partner, ty mladý holky, a postavil se tam do role toho, kdo teda tam drží tu vlajku českou prostě a naše těhotné ženy být nebudou, ty cikáni. Takže nikdo nebyl úmyslně těhotné bílé ženy, tak jak to prezentovali. To je první lež. Ale a už to dál nebudu probírat, jenom fakt se k tomu nebudu vracet. To jsou věci, které jsou předmětem nějakého vyšetřování a soudu a já nevím, že jo. Ublížili si tam navzájem a je to spíš politování hodné. Druhá věc je, že pan Pitel tady před chvilkou řekl, že nejsme neromové a že odmítá to dělení společnosti na ty Romy a neromy a že by rád, aby se ke všem přistupovalo stejně. Já jsem se účastnil, nebo jsem se s ním sešel poprvé a naposled zatím do dneska tváří v tvář 17. listopadu, což musím uznat, že je z velké lítosti svůj. Že jediná demonstrace nebo manifestace k 17. listopadu v Českých Budějovicích byla organizovaná tady tou skupinou lidí, kteří si pokusili si přivlastnit odkaz 17. listopadu, že to svůj svátek s tím, že vlastně jsou pošlapávána nějaké práva a tak dále. My jsme tam byli s Radkou Doležalovou a nabídli jsme jim nějakou diskuzi, pozvali jsme je, aby jsme na sebe nehulákali na ulicích, ale abychom vytvořili nějaký dialog, abychom si šli popovídat, můžeme si sednout do hospody, povídat si o tom, co nás trápí, jak to vidí oni, jak to vidíme my, protože jsme všichni jenom lidi. Pan Pitel na to reagoval slovy, že nejsme všichni lidi. Že tam ty, teda, jestli se bavíme o těch samých, tak ty nepovažuje za lidi. Ale to možná by nepotvrdil teď. Ale co by asi potvrdil a co vím, tak se mnou v druhé větě odmítl bavit, protože slyšel můj přízvuk a říkal, Vy máte slovenský přízvuk, vy nejste Čech, já se s váma bavit nebudu. Pane Pitel, můj táta se dokonce narodil v Terezíně, si představte. Víte, co to znamená? No. Takže vidíte, v klidu, můžete mě anihilovat. Pozor, prosím, já vám nechci brát slovo ve věci, která je citlivá, významná, ale posouváte téma naší konference do polohy, jak se jednak osobní a jednak i vztahu, což je relevantní, diskuze dvou názorových skupin, ale už na jiné téma. Dobře. Já vám moc děkuji za tu první část, protože jste velmi s klidem popsal, co se stalo a to je významné, ale dobře. Prosím, zkuste vést to k závěru. Já to povedu k závěru v tom případě. Já jsem chtěl jenom říct, že toto je přirozené prodloužení této rétoriky, kterou tito lidé z
dělnické strany a já nevím, odkud používají. Toto je přirozené prodloužení. Teď jsou to Romové, ku podivu i Slováci, následně to budou Židé a následně to budou na oblasti, já nevím kdo, mě to je jedno, v podstatě víme, jak to končí, historie 20. století není tak zálená. A pak se chtěl poslední věc, tady otvírám, pan Dlouhý řekl, já nevím, co jim mám říct tomu. Tak já vám chci poradit, pane Dlouhý. Já bych vám poradil, řekněte, my politici jsme to totálně zmrvili. My jsme to zlikvidovali v 90. letech totálně. Prosadili jsme tady totální sobectví, neoliberalismus, zatmili jsme dokonce, souhlasil jste s tím, že pan ex-prezident, díky bohu, když si v 90. letech zhasnul, aby se tady podělili ty ekonomické statky, protože ekonomika je to, co je důležité a nějaká morálka nebo etika je jenom nástavbou pro nějaké intelektuály a nebo pražskou kavárnu nebo pro pravdoláskaře. Toto jsou následky. Toto jsou důsledky tohoto všeho, že je tady jednoznačně preferovaná jenom ekonomika, že se rozprodali byty, že se ty Romové združují do levných bytů, že vznikají geta, že dneska vznikají ubytovny. To jsou jednoznačně politické záležitosti, samozřejmě i policejní a tak dále. Poslední věc, poslední maličkost, úplně poslední, slibuji, souhlasím s tou policií. Já se divím, že do dnešního dne je na místě policejního ředitele krajského člověk, který řekl, že výraz černý svině nepatří Romům, ale že patří policajtům. Tohle to řekl policejní krajský ředitel, že výraz černý svině nepatřil Romům, ale policajtům. Dokud takovýhle lidé budou někde u lízu, dokud budou reprezentanty státu, tak prostě to nebude lepší. Děkuji. Musím zareagovat dvěma poznámky. Musím se maličko bránit. Dovolím si připomenout, že jsem byl místopředsedou politické strany tehdy koaliční, jejímž členem a ministrem byl člověk, který zde byl spomenut, který první tak si zpracoval zprávu Pavel Baratinka a jeho Baratinkova zpráva. My jsme prostě byli členy ODA, což byla trošku přeci jenom jiná strana. Ale já se své osobní zodpovědnosti za lecos nemusím zdávat, mohu jí cítit, to je ale úplně jiná otázka. Ale promiňte, ale když v té hospodě bych řekl, tak já teda ti na to odpovím, že jsem to všechno zvoral, tak ono to těm lidem taky nepomůže. Takže teď si dovolím požádat v tom prvním kole, pokud mají zájem reagovat páni panelisti, začnu Ivanem. Děkuji. Vnímejte moji odpověď spíš stále nadále v té poloze komerčního konzultanta nebo analytika, protože to je mě přesednější. Tak zaprvé, já si osobně myslím, že už jsme se dostali do doby, kdy máme takovou datovou analytickou informační výbavu, že si myslím, že když by město České Budějovice začalo sledovat územní distribuci dávkových systémů, podpor a podobně, tak by v podstatě přišlo na to, že má v této lokaci zřejmě zaděláno na vyšší sociální napětí, větší sociální problémy a podobně. Velmi bych se, protože chci navrhovat fond řešení, přimlouval, aby tato věc se tady začala praktikovat i v řadě dalších českých měst a budeme lépe informačně vybaveni, připraveni, včetně policie, včetně sociální podporu a podobně. Za druhé, dávky a zneužívání. Bez ohledu na to, co si budeme říkat o období 90. let, my jsme prostě v období té transformace některé problémy pověsili, abych tak řekl, do šatníku. A moc jsme je neřešili, protože jsme prostě i řešit neuměli, neznali, nebyli jsme toho schopni. To znamená to vypadnutí celé jedné vrstvy lidí mimo základní strukturu sociálně-ekonomickou společnosti se dělo v podmínkách, kdy prakticky skoro asi přes 65% lidí změnilo v několika letech svůj socioprofesní status. Česká společnost prošla obrovským transformačním, to je nejenom ekonomika, privatizace a podobně, ale
Stačí se podívat na data porodnosti, abyste viděli, co se stalo, že v té době jsme najednou klesli, myslím, že na 1,23 nebo 1,32 světově nejnižší porodnost po určitém období a prostě ten tlak, řekl bych, transformace do rodin, do domácností a do tohoto prostředí byl skutečně enormní a řada rodin, sociální skupina podobně to neunesla a vypadla. Pro řadu a většinu to byla příležitost k velmi zrychlenému nástupu do nových příležitostí. Takže to, že někdo je v uvozovkách závislý na dávkách třeba v druhé generaci dneska už, a je pro ty lidi spíše důsledkem toho věci, že se ocitli. A ten dávkový a sociální systém je legitimní součástí sociálně-ekonomického systému. A problém není v tom, že bychom si to nemohli dovolit, na to jsme dost bohatí. Problém je v tom, že dlouhodobý pobyt v tom systému a dlouhodobá nezaměstnanost ty lidi devastuje. To je prostě nesporný a ty důsledky vidíme a neumíme s tím zatím tolik dávat. Tak mohu vás ale upozornit, že ve srovnání s řadou západoevropských měst, kde jsou vyloučené enklávy, například z některých imigrantských zemí nebo skupin a podobně, jsou ty problémy trošku jiného kalibru, než to, co zažíváme tady. To je proti tomu jako konsolidovaná, integrovaná společnost, která má akorát problémy se sociálním vyloučením a strukturálním zátěží některých regionů. A poslední, to je moje poznámka, půjde demografický vývoj tak, jak jde, tak zhruba v horizontu asi druhé poloviny a tohoto století se budeme nebo na konci početně pohybovat v úrovni 6, respektive 8 milionů obyvatel. To znamená, že budeme muset velice silně doplňovat vývoj naší porodnosti i migrací. A budeme muset hodně přemýšlet o tom, jak to je a není, a kdo je a není etnický Čech. Já se osobně domnívám, že budeme muset hodně změnit celou politiku v oblasti poskytování perspektivy udělování občanství těm lidem, kteří tady chtějí žít, pracují, platí daně, posílají děti do školy a podobně. Ačkoliv přichází z Asie nebo z ruskojazyčné zóny nebo z jiných zemí. To doplnění tou migrací je velmi důležité, abychom se na něj dokázali připravit v tom, že to chceme, anebo nechceme, a bude nás o 4 miliony. Já děkuji. Já nedám slovo, budem postupovat, tak jak jsme mluvili, čili poprosím pana ředitele Šimáčka. Já bych pak došla ke konci, teda na mě tohle je přesně jedna z věcí, kterou jsem chtěl říct, já jsem na půl slova. No, co? Táta se narodil na půdě Leopoldovské věznice, to, když zjistil Mečiar, tak s ním vždycky pracoval strašně šťastně. Tvojho ocko se narodil v kriminále. No. A mám se za to, mám se teď Slovákem nebo Čechem, já jsem se narodil tady a celý život jsem byl Čechem, no tak jsem na půl Slovák. Ale co nějaký na půl Slovák, to není žádný problém, ale to, co řekl Ivan, je jasný. Podívejte se, já nevím, jsem si operoval mě ruku, tak jsem se, nemohl jsem moc pracovat, jsem si dělal na fotbal, když se teď hrála baráž na mistrovství světa mezi Francií a s Ukrajinou hráli. Když jste se podíval na ten francouzský tým, tak tam byl jeden Ribery, který vypadá jako Rom, jeden golman, který myslím, teda vypadal jako Francouz. A zbytek byli všichni Afričané, navíc prostě takový ty Afričané z těch francouzských kolonií, tak jak známo, a ta Francie měla kolonie opravdu z té africké Africe. Ale dneska už to ve Francii prostě není problém. Oni mají tyto problémy, spíše sociálního, ale všichni to své národní fotbalové mužstvo milují. Nejlepší fotbalista Rakouska, to jsou fotbalisté, nejlepší sportovec Rakouska, jestli se nemýlím, se jmenuje Alaba a je rovněž afrického původu, ale je to Afričan. A je to prostě Rakousko, tady to je 20 nebo 25 kiláků. A je to jejich nejlepší fotbalista, nejenom nejlepší fotbalista. Prostě na to se musíme připravit a tam jde vývoj, ať se nám to líbí, nebo ne. Ono to s tím romským problémem zatracení podle mého názoru souvisí. Tak děkuji. Já mám několik možná neúplně solových reflexí nebo poznámek k tomu, co jsem teď měl možnost spolu s vámi vyslechnout. Nejprve bych chtěl velmi ocenit jednak, promiňte, já jsem si nezapamatoval vaše jméno, dámu, která vystoupila s tou zkušeností
života na sídliště. Paní Matoušková, děkuji za doplnění. A s tou velkou silou, energií a entuziasmem začít s tou situací něco dělat zevnitř. Jednak to velmi oceňuju a jednak ve spojení s aktivitou, která tady zazněla od Sebastiánů, případně některých dalších, kteří tu situaci znají, na tom sídlišti žijí a chtějí pomoci tomu, aby se tam dobře žilo, aby tam nebyla, aby se tam neopakovaly obdobné události jako letos v létě, tak tito lidé podle mého soudu představují obrovskou příležitost k nápravě těch dílčích potíží. Důležité je i to svědectví o tom, že ta situace vlastně není krizová v tom smyslu, že by bylo zapotřebí si ji nechávat komentovat zevnějšku nějakými radikálními silami, ale že mnohem více vyžaduje adekvátní pozornost vedení města k tomu, aby se podívalo na zátěže, problémy toho sídliště, toho místa. Využilo k tomu třeba těch dat, která vám dnes nabízíme, ale i další dat, která jsou české udělcí k dispozici, a udělalo opatření, která prostě lidem pomohou v té jejich vnitřní aktivitě. A v tu chvíli se mi tam ztrácí to dělení na my a oni, na to my, majoritní populace, oni, Romové menšina, rozdělení na nějaké dvě skupiny, a začínají se ty věci jaksi propojovat v těch osobních zkušenostech, osobních znalostech. To bych rád poděkoval i pánu, který potom reagoval na to vystoupení pana Pětla a také skorigoval to osobní zkušenosti a znalostí právě ten mýtus, tu lež, která se k tomu, k té události váže a kterou pan Pětel a spolu takhle umě šíří do prostoru. Neurážujte mě, já jsem žádnou lež nežel. Prosím. Hrozně důležité podle mého soudu je, a to se nám osvědčuje v řadě míst, kde máme možnost pracovat, bylo tam být, že první klíčová osoba, která může rozhodnout o tom, jestli se z takové události, která je místní povahy a která se dá řešit mediací, nějakým kontaktem mezi těmi lidmi pomocí terénních pracovníků, tak jestli se z té události stane průšvih, tak je nějaká místní autorita, nejčastěji starostka nebo starosta. Když přijde a řekne, já vidím, že tady je nějaký dílčí problém, větší či menší, ale jsem připraven ho konstruktivně řešit. Jsem připraven komunikovat s policií, pokud policie udělala chybu. Tak v takovém okamžiku je obrovská šance, že nedojde k nějaké eskalaci té potíže, k nějaké mitizaci toho problému, ale že se v zárodku zachytí a bude se prostě řešit konstruktivně. Od toho je vlastně obecní samospráva a autority v místě by tomu měly napomáhat. Tady v tom smyslu myslím, že máte v Českých Budějovicích výhodu, takže věřím, že to poučení z léta bude tak velké, že jednak ty vnitřní iniciativy, které chválím a znovu za ně děkuju, a jednak vedení města tohle zvládne. Těch slidech, které jsem vám pouštěl, v tom monitoringu těch jednotlivých událostí z Českých Budějovic bylo také zaznamenáno, jak klesaly počty extremistů, kteří organizovali nebo spoluorganizovali a účastnili se těch shromáždění. Na prvním shromáždění bylo 300, na druhém 150 a ty počty dále klesaly. My jsme samozřejmě odsledovali do těch dostupných údajů počty, kteří se nějakým způsobem dají dohledat jako příslušníci nebo sympatizanti extremistických skupin. Promiňte, teď jsem se nechal vyrušit, to se nemá stávat. Já jsem jenom chtěl říci, že velmi hodnotím i to, že jste tady zaznamenali, že tady existovala nějaká potřeba se vyjádřit k veřejným problémům, k tomu, co je v Českých Budějovicích potřeba řešit. A že teprve nějakým zvláštním způsobem zevnějšku přišla extrémní síla, která se tak trochu uzmula ta shromáždění a začala je neznatelně, ale silně organizovat. A to bylo to, co jsme pak sledovali i v kontaktu v těch bojůvkách proti policii a v tom napadání policie. A to považuji za potíž, když nám vlastně do toho veřejného prostoru vstoupí někdo, kdo ho křiví, ničí a tu situaci zneužívá. To se tady stalo na začátku a postupně ta síla odstupovala. A teď věřím, že je ten prostor, abychom se tou silou nenechali řídit, ale dořešili si to v souladu s tou veřejnou nebo občanskou aktivitou a s vedením města. To považuji za obrovskou příležitost a velký dar z toho léta. A druhá, promiňte, ještě mohu krátce poznámka, právě nesouvisející s tou první, k těm sociálním transferům. Je to takový důležitý mýtus nebo
solidní mýtus o zneužívání sociálních dávek, samozřejmě, že k tomu vždycky bude docházet, vždycky budou nějaké dávky někým zneužívány a vždycky k tomu bude vázána řada různých podpovídek a takzvaně určitých svědectví. Ale já bych zdůraznil, že zejména dávky hmotné nouze jsou dávky testované a že úředník, který je poskytuje, respektive rozhoduje o jejich poskytnutí, zkoumá sociální situaci žadatele. To znamená, pokud tady dochází k neoprávněné výplatě takové dávky, tak problém je především na straně systému a toho úředníka. Může to souviset hodně s tou reformou úřadu práce a s nárůstem agendy pracovníků kontaktních pracovišť úřadu práce, kteří nemají v tuto chvíli dostatek kapacit provádět taková šetření důsledně. Ale je to problém systému, tak to neházejme na ty lidi, kteří jsou častokrát mnohem více osočováni ze zneužívání, přestože ten systém vlastně selhává s tím šetřením té situace v místě. Nejvíce zneužívanou dávkou je dávka podpory nezaměstnanosti, která je poskytována, teď mě možná někdo doplňte, 500 000 lidí v České republice nebo ještě více. To znamená, to je daleko za početností dospělé práce schopné romské populace v České republice a to zneužití této dávky je násobně větší. To znamená, tady bychom se měli tomu problému zneužívání věnovat mnohem více a měli bychom také vidět ty kontexty zneužívání, to je právě šedou ekonomiku, nedosledné potírání, zaměstnávání nelegálně a tak dále. To byla jenom ta druhá poznámka k tomu nejhoršímu nebo jednomu z nejhorších mýtů, který ničí nejenom romskou populaci v České republice. Tak já možná krátce, protože kolega už to shrnul velmi dobře. Já bych možná jenom potrhl to, co říkal kolega Šimáček, že v takové chvíli, kdy k něčemu dojde, je potřeba, aby u toho byla nějaká ta autorita, kterou často představuje ten starosta nebo starostka. A já možná takový dotaz do diskuze, je tady dán prostor pro poměrně široké spektrum řečníků, a jestli je tu tady někdo ze zástupců jakoby místní samosprávy. Teda na to musím odpovědět. Já bych chtěl říct, že... Především panu primátoru, já jsem si všiml, že celá ta diskuze, ostatně i jedno to tady už myslím dneska zazněl, vede k velmi kritickému vztahu panu primátoru, aspoň tak jsem si to všiml z těch různých záznamů. Já jsem pana primátora navštívil jako první, jak jsem vzpomínal, a musím říct, že kdyby on mi tehdy řekl, pane Vůj, já si myslím, že to je blbý nápad, jenom přilijete olej do ohně a tak dále, tak já bych to asi nedělal. Tuto akci. A pokud vím, tak jste většinou se vyjádřili, že jste rádi, že ji děláme. Za druhé, pan primátor potvrdil na naši účast písemně, za třetí nepřišel. Podle některých informací, které mám, je docen, že toto není jediná věc, kterou dneska zrušil, ale to mám jenom zprostředkovou informaci, oficiálně nic nevíme. Navíc jsou tady, já jsem byl v kontaktu se zástupci města, akorát jsem viděl odcházet i pana Kostohryze a možná, že jsou tady i někteří další. Tak, pane, které už myslel, jste panické hruze uprchl, abyste slyšel jenom pro kafe, což mě těší. Všechno to, co selhává z očí do očí integraci Romů, selhává z očí do očí majoritě, akorát na těch Romech se to první projeví, na těch Romech to krásně můžeme ilustrovat, hned to můžeme identifikovat. Ten problém je samozřejmě, se týká úplně nás všech, tak jak tady sedíme. Problém například, který já se snažím identifikovat a hovořit o něm, je problém našeho školství. Tak jak jsem řekl, že mrháme talentem romských dětí, bez pochyby, my mrháme, ale v nezměrně větším, akorát, že zase to není vidět tak rychle a tak jasně, my mrháme talentem českých dětí, majoritní společnosti, absolutním způsobem. Naše školství, jsem se hovořil, kolik těch dětí třeba má tu paní učitelku nebo pana učitele, kteří si nejsou úplně jistí tím, že Rom zvládne vyhodit střední školu nebo základní školu a mnohdy, což je ještě horší, a já právě o tom mám právě zprávit z těch svých studentů, dokonce se snaží jak si ulehčit si ten život, prostě, že ho nechají permanentně propadávat a pak prostě on je v té šesté třídě a tam se ten problém hromadí a tak dále. Takže vlastně já jsem chtěl říct, že v našem školství je problém v tom, že být vynikající učitel je dobrovolná záležitost. Učitel, který něco udělá s tím posunem těch dětí, něčemu je naučí, to je jeho dobrovolná záležitost. Ten učitel nemá většinou víc peněz, ten systém nějakým způsobem si ho neváží. Já jsem nastoupil na pedagogickou fakultu v roce 2000. Hovořil jsem, můj první projekt, kterému jsem se věnoval, byl uvádějící učitel, kariérní růst učitelů, kariérní řád učitelů. Je rok 2013, nic takového nemáme. Takže vlastně na českých školách jste dobrý učitel nebo špatný učitel, záleží to na vašem svědomí, ale vlastně ten náš systém, tak jak je nastavený, je to zaznačený úplně jedno.
Ať už se to vyjadřuje v tom, že se někdo za vás postaví a odmění vaši práci symbolicky, anebo dokonce finančními prostředky, je to vlastně úplně jedno. Mnoho těch učitelů prostě na to rezignuje. To, co jsem chtěl říct, je, že právě s tím svým příspěvkem, který jsem citoval mnoho svých studentů nebo studentů dalších kolegů, z toho je patrné, že ne každému je toho stejné a že zhruba tak, jak jsme říkali, těch 40% těch učitelů se snaží s tím něco dělat, ale problém naší společnosti je ne, že díky tomu systému, ale navzdory tomu systému označené míry, tomu systému lhostejnosti, neuvěřitelně špatného odměňování, vůbec toho, jak ten systém je nastavený. No a my si i u vědomí toho, jak se vyvíjí naše společnost demografická, jinak my si prostě tohle si nemůžeme dovolit, ten luxus si prostě nemůžeme dovolit. A přesto prostě my v tom jedeme dál. Další poznámka ještě ode mě. Náš systém nesedlává jenom z hlediska pohledu na Romy. Náš systém sedlává prakticky každé další oblasti, která se týká moderní historie. Na českých školách Eva Škubalová, moje diplomantka, dělala o něj průzkum. V Českých Budějovicích jenom na polovině škol se učí moderní historie, takže probírají období totality komunismu. Jak je to možné? Jak je to možné? To znamená, to není jenom o Romech, že se neučíme o Romech, děti nejezdí do Lesku, nepovídají si o romském holokaustu, tak jako si třeba povídají ty děti v Německu a proto v Lidicích mají víc návštěv z Německa než z českých škol, což je tragický. Takže to není jenom o Romech, to je prostě, že ani naší nedávnou historii nemám vlastně zpracovanou, že nevíme, co je dobrý, co je špatný, za co se postavit. To je tragédie. Z tohoto pohledu tedy já bych chtěl říct, že ty, kteří šli do těch pochodů, jsou samozřejmě také obětí našeho školského systému, který mi dostatečně vysvětlil prostě, čeho se účastní. Mimo jiné. A k tomu, co se dělo na tom sídlišti Máj, já absolutně odmítám omlouvat jakýkoliv trestný čin. A zejména trestný čin násilný, to je podle mě neomluvitelný čímkoliv. Ale musíme studovat to podhoubí, který napomáhá tomu, že těch trestných činů je tam tolik. To znamená, že budeme jenom trestat, to nestačí. My musíme porozumět, proč. My musíme porozumět a snažit se to změnit. Děkuji vám. Já, jestli dovolí, tak bych jenom doplnil přesně některá čísla, protože my často si neuvědomujeme, že by ta naše situace mohla vypadat o trošku jít. Průměr výdajů zemí OECD na školství je 6,5%. HDP my vydáváme 4,5%. To znamená, představte si, že našem školství ve srovnání s průměrem OECD ročně chybí zhruba asi něco přes 80 miliard korun. A já jsem přesvědčený o tom, že samozřejmě tam nikdo naraz 80 miliard korun nedá, ale ten základní problém, který vzniká, je v tom, že každá karavana jede tak rychle, jak jede nejpomalejší velbloud. To znamená, že my kdybychom dokázali ty peníze především alokovat tam, kde jsou nejtěžší vzdělávací podmínky, největší počty dětí ve třídách, děti s nižším sociálním původem a podobně, tak by se ta situace vyměnila velice rychle. A druhé, to, co musím říct, že nerada slyší řadu učitelů, a za těchto okolností a při takovém přílivu peněz by se ta pozice učitele na finančním trhu nebo na pracovním trhu dostala do velké konkurence a zájmu lidí s nepedagogickým vzděláním, a takže by se tam začala objevovat jako silná výkonová motivace a i ten kariérní řád by potom měl smysl, protože co je dnes kariérou učitele, to jste řekl dobře, z hlediska platových efektů nebo pozičních efektů, tam vlastně žádná kariéra příliš není. Takže jedna z důležitých věcí, které bychom taky měli o tom přemýšlet, a města jsou zpravidla zřizovateli základních škol, aby nečekali na to, že reforma základního školství přijde z úrovně ministerstva školství. Ty města mají svoje školy, radní pro vzdělání, mají svoje školské odbory, mají do určité míry i svoje rozpočty a měli by dokázat začít, pokud cítí tu potřebu, svoje základní školy ovlivňovat směrem vyšší výkonnosti a lepší podmínky. Děkuji ještě za doplnění. Já otevřu druhé, asi už teda vidím určitě. Pán se hlásil, vidím, prosím. Já taky přeci jenom jedno slovo si ale dovolím rychle říct. K panu doktoru Moranovi, jako naše spolupráce byla skvělá, že já se omlouvám, že nějak se vymezil trochu.
tam já ani nemůžu se věcně příliš vymezit. Já jako bych skoro ze všem souhlasil. Já mám někdy zase pocit a omlouvám se, jestli mám tendenci zobecňovat právě proto, že se podle aspoň z části v hlavě někde na pomezí té politiky pohybuji, když se živím normálně v soukromém biznisu. Jak bych to uchopil trošku z pohledu širší vrstev obyvatelstva, tak bych měl, když vás slyším, jako takový trochu pocit viny, že tady opravdu všechno blbě v této oblasti, v té zemi, že špatně ty děti učíme a že my musíme mít strašně velkou zpětnou vazbu sami k sobě, učinit výrazný krok nápravě, asi do toho dát nějaké peníze, což mimochodem s tím školským nadolmi souhlasím, ale fajn, a já tvrdím, že ta společnost se nepohne, dokud neuvidím určitě nějakou určitou zpětnou vazbu taky zevnitř romské komunity. A říkejme tomu romská elita, říkejme tomu jakkoliv. Ale já jsem třeba i loni v rámci toho svého drobného politického dobrodružství sjel tu republiku nahoru dolů a taky jsem se zúčastnil různých festivalů romských písní a podobných záležitostí. A já tam nevidím příliš velkou ochotu ke zpětné vazbě. A samozřejmě tato neochota a tato určitá jednostrannost je tou, použiju toho ohavného pravičáka Richarda Nixona, toho Nixonovskou tichou většinou, který to samozřejmě používal v souvislosti s hodnocením války ve Vietnamu, ale tou tichou většinou toho obyvatelstva je vnímána tak, že potom vaše argumentace té většině, té tiché většině připadá těžko uchopitelná, pro ně jakoby nepříjemná, možná je to nepříjemná pravda, ale činí tuto tichou většinu čím dál tím více zranitelnou názorům, které jsme dneska tady také viděli. A to je nějak tak jako, mám to tý trošku obecnější formě, určitý pocit nejistoty nebo nekomfortnosti, když slyším vaše jinak velmi dobře podložené argumenty statistické práce ze studenty, já učím taky celý život, takže vám závidím, že máte takové studenty. Tak, já jsem viděl, tady se dlouho hlásí pán, tak jsem viděl, takže pán v červeném svetru, pán v modrém svetru, viděl jsem tam studenta a pak tady vnitř, jo, vás a vás, takhle těch pět. Dokonce máme ještě jeden mikrofon, už jsme se dostali na úroveň o mikrofon. Jmenuji se Jan Fábry, přijel jsem sem z Prahy, protože to, co se stalo v Českých Budějovicích, je věc, která přesahuje rámec jednoho krajského města a dotýká se celé naší vlasti. A když jsem poslouchal jednotlivé příspěvky, tak přiznám se, že mě zaujal příspěvek o mě jiný příspěvek pana Pitela. A dovolte, abych na něj zareagoval a poté od něj se odrazil. Pan Pitel řekl, že byl členem dělnické strany. To je strana, která mimo jiné propagovala nacionalismus nebo národovectví. No jo, jenomže naše země má určitou národoveckou tradici, která sahá při vzniku moderního českého národa do 19. století. A v každé generaci těch buditelů byl někdo, kdo se snažil spojovat národní ideály s ideály všelidskými. Nejvýznačnějším představitelem byl podle mého názoru TGM. A to je veliká ojedinělost, myslím si. V našich zemích i míním tedy v naše evropské oblasti. A to je tradice, na kterou bychom měli navazovat. A myslím si, že dělnická strana to na to opravdu nenavazovala, byla antitezí toho. Za prvé. Ano. Nevím, kdo jak hluboko přiznám se. Ale to je věc, kdo má na tuto tradici navazovat. Jste vy politici. Vy jste ti, no vedle vás jeden je, a vy jste, pane Dlouhý, byl politik. Vy to zrožáte. Promiňte, že jsem to nepochopil. A to je věc, která se neděje. Uvedu příklady, ano? Například mě děsí,
že politici nereagují na to, co se píše v internetových diskusích. Snad s jedinou výjimkou a velmi tiše, nedostatečně zřetelně zareagovali poté, co si uvědomili, co se stalo při tom pokusu o upálení, nebo tedy při tom žhářském útoku, při kterém málem hořela romská holčička, která bude na dosmrtí postižena. Politici reagovali na trestný čin nejednoznačně, rozsudek k tomuto trestnému činu nejednoznačně. Naše elity nejsou schopny tady formulovat vlastně národní zájem. Ten se mimo jiné projevuje v tom, že odsud odchází právě ti Romové, kteří by mohli být vzorem pro své lidi, tak když to tak řeknu, ale zároveň vzorem i pro druhou část společnosti a být spojovací elementem. Jako příklad mohu uvést paní Polákovou z Českého rozhlasu a poslechněte si, co tam povídala o tom v Českém rozhlasu, byla redaktorka z Českého rozhlasu, jak policie ji nechránila. Takových příkladů by bylo možno najít více. Když jsem mluvil o národním obrození, ještě chvilinku mi dovolte, tak by je vyznačeno tím, že se dbal o jazyk. Jazyk, slova mají tu ten význam, mimo jiné, že jimi popisujeme skutečnost, ale jazyk, jaká slova volíme, taky tu skutečnost vlastně vytváříme, spolu vytváříme. A dovolte, abych uvedl několik příkladů z dnešní diskuse, kdy byla nevhodně použita slova nebo sousloví. Například, podle mého názoru neexistuje rasově motivovaný čin. Existuje rasisticky motivovaný čin. Nebo název naší konference, podle mého názoru, je vlastně zavádějící. Protože má podle mého názoru, smyslem konference je to, co ve své úvodní řeči, o čem mluvil pan rektor. Podpora občanské společnosti. My jsme společnost, která není kmenově založena. My jsme občané. To bohužel názvu konference nebylo zdůrazněno. Jiný příklad. A já nemůžu brát čas jiným lidem. Vlastně jsem řekl to podstatné, co jsem chtěl říci. A pokud bude čas, můžeme další diskusi o tom hovořit. Děkuji za pozornost. Prosím, představte se. Dobrý den, jmenuji se Kara František a jsem příslušníkem krajského ředitelství policie v Českých Budějovicích tady a... Přesto, že jsem tady nepřišel s tím, že tady teda budu vystupovat a budu tady mít nějaké retorické řeči tady k vám, jako tady za zástupcům jednotlivých skupin, tak musím reagovat na některé té invektivy, které tady byly teda přeneseny zejména na stranu a vůbec adresu policie jako takové, zejména tady krajského ředitelství, které vlastně zasahovalo a vlastně provádělo ty jednotlivé opatření, které probíhaly 29. června a poslední vesměs 12. shromáždění všechno, které jsme ohlášené. Ohlášené bylo tady panem Jaromírem Titlem, to bylo dne 17. listopadu letošního roku na svátek státní. Otázka pozdního výjezdu na ten oznámený incident na tom sídlišti Maj. Vlastně bylo to v pátek, když jsme to ještě s kolegy zjišťovali, aby jsme tady zjistili nějaké ty směrodatné informace, tak k tomu incidentu došlo v pátek 21. června v odpoledních hodinách. Ten výjezd policie nebyl samozřejmě hned do dvou minut, jak říkáš teda ty,
co to teda známe, jako bývalý kolegové, byl do 8 minut, a to proto, že byla provedena analýza naším ředitelstvím. Samozřejmě zajímalo nás, proč to bylo až 8 minut po výjezdu. Já chápu, že ta vzájemnost je fakt velice krátká, takže ten dost by byl kratší, ale samozřejmě to obvodní oddělení došlo k posílení, to už tady bylo vyřečeno, ale v té době tam byl daleko menší početní stav policistů než je dneska. A v té době tam byla plánovaná jedna jediná hlídka do té, no, samozřejmě, a protože obvodní oddělení 4 dvory, což vlastně mají, má velký územní prostor svého působiště, říkala mi kolegyně, od pravého břehu Vltavy až do Litvínově, samozřejmě, a ta hlídka byla venku. Rozumíte mi? Vzhledem k tomu, že to je jedna dvoučlenná hlídka, ta samozřejmě musí taky působit na jiných místech, ne zrovna máji, ta samozřejmě nemůže být automaticky celý 24 hodin. A protože ta hlídka byla jinde, přísahám vám, že jsme tu situaci analyzovali, říkám vám adekvátní data, takže než se ta hlídka z toho výjezdu vrátila zpátky, tak to bylo necelých 10 minut. Samozřejmě je třeba se, nebo také nelze se spolehat samozřejmě i na městskou policii, která opravuje samozřejmě taky ve městě, i ten její příjezd tam samozřejmě byl zaznamenán, že jo, ale každopádně ten výjezd nebyl do 25 minut, jak si říkal. Na městě bylo za 25 minut od prvního telefonátu, skutečně? Ne. Nebyl. Ale jsi tam každopádně u toho nestál. Analýzou všech dostupných materiálů, což dělalo samozřejmě oddělení tří kontroly, zde nějaké vědělství, to bylo takhle vyhodnoceno. Druhá věc. Paní Ženě Dlouhý se mi dotazoval na úvodu té dnešní konference, když jste se mě ptal na otázku, jestli se přenášel nějaká ta na ty zasahující policisty nějaká ta nenávist, nebo... Já musím říct, já když jsem sledoval třeba ten Dlouhý záznam na YouTube, plus ty některé další, čerpám více mě vyhublovaných informací přes web. Zdálo se mi, že byla tady určitá doba, několik dní nebo možná týdnů, kdy terčem všeobecného odporu z různých skupin se stala policie. Jako vy jste se stali tím centrálním romosvodem a taky hodně se zmiňovalo jedno jméno primátora. Samozřejmě tak, tohle je voda, kam já teda neplavu do magistrátu ze Českých Budějovicích, nicméně. Je pravdou, že když toho 29.6. byla ta první demonstrace, tak nikdo netušil, že to bude takového velkého rozsahu. Nejenom zúčastněné teda určitě účastníků, které fakticky bylo kolem těch přes tisíc, jestli jich bylo 1500 lidí. Zhruba tisíc lidí jsem měl na náměstí a zhruba tisícovka se přidala po cestě a mají. Jasně. Každopádně ten pochod, ale už v té době, kdy skončil to oznámí shromáždění na tom náměstí, už byl nepovolený samozřejmě, nebudu to rozbírat vůbec postupy policie, to si myslím, že to má nějak kompetentní, i přestože jsem se toho samozřejmě aktivně zúčastňoval, tak po tom rozpuštěném shromáždění se vlastně řada těch aktérů přesouvala směrem na MAJ. Sice se ze strany funkce prováděly filtry, nicméně na ty rozpuštěné lidi, teda, nebo to se rozpuštěná na tom náměstí, se potom nabalovala řada lidí a zejména teda teď obyvatelů z toho máje, no a na tu ulici toho Balcarova, Jana Balcara, se potom asi dostala teda taková ta skvadra těch lidí ve síle přes těch tisíc lidí. Je pravdou, že nás to teda samozřejmě každopádně překvapilo, ale největší problém s tom, co teda budou reagovat na pana inženýra, byl ten, že samozřejmě se na nás snášeli jako na policii jako takovou negativní ohlasy veřejnosti, zejména těch občanů, kteří byli na to ráni, že vlastně ochraňujeme romskou menšinu. Schválně teda hodím ten příklad, vím, že by tady jsem jenom nesouhlasil. Nicméně, ale ať levá nebo pravá strana, teď mám si samozřejmě ten klupeček Realita, která stala potom za tím kornem těch těžkohodinců, nepochopila, že ta policie je proto, aby tam chránila životy a zdraví občanů a je úplně jedno, jestli na které straně barikády stojíte, rozumíte mi? Takže my jsme nedokázali, ať co by třeba já a řada mých kolegů, členů antikufního týmu, kde tam teda udělali samozřejmě ohromný kus práce, na to jsem fakt nesmírně hrdý teda, ty lidi prostě nepochopili vůbec ten systém, vůbec proč tam ty policajti stále, jako jo.
A je pravdou, že když se potom bavím já, člen toho krajského ředitelství s těma jednotlivými kolegama a samozřejmě na ty druhou a další následní demonstrace v Sněmovně, protože nesposlili z ostatních krajů v rámci celé České republiky, tak se na ně jako snášili opravdu negativní názory těch lidí a z řad mládeže se jim dostalo i, já nevím, těch různých letajících předmětů, bylo to fakt nepříjemné. A když potom ten těžkoděnec tam proti těm lidem v té ulici stál třeba 2,5 hodiny a čekal se vlastně, jakým způsobem se ta situace jako vyhrotí, jestli se to, jak se to bude řešit, tak ten policista to měl opravdu těžký. Takže ten názor těch občanů na tu práci v ulici byl fakt velice negativní. I v těch prvních třech demonstracích. Já moc děkuji panu Sichrovi, já bych chtěl jednu poznámku. Já jako to, když jsem hovořil o tom, jaký jsem si udělal obrázek, jak různé skupiny odmítají policii, moje osobní jako pocit v tom okamžiku, když jsem se na to díval, spíš bylo, že je policii křivděno. Ne, že bych vám tady ještě chtěl jako přitáhnout pod kotlem. Vše? Jasně. Děkuji, děkuji. Já teď prosím vás přeruším diskuzi na minutu. Já dám slovo panu řediteli Šimáčkovi, který chvátá do České televize, která ještě udělala tým, už teda nás tady natáčeli a udělali s ním nějaký přímý vstup, což my jsme přeci jenom organizace, která potřebuje popularitu Prague 20, aby jsme získali penízky na financování dalších akcí, takže nás to těší. Takže jednu minutu na rozloučit. Děkuji, moc se omlouvám, že se nezúčastním toho konce té debaty. Chtěl jsem vám všem poděkovat za to, že jste přišli. Kromě toho, že už jsem děkoval Prague 20 za uspořádání tohoto setkání, tak si velmi cením toho, že tady diskutujete už tak dlouhý čas. A chtěl jsem poprosit, abyste aktivitu potom případně přesunuli i na další setkání, pokud jednak vedení města anebo některé iniciativy budou zvát občany k tomu, aby pomohli s diskuzí ohledně té situace v Českých Budějovicích. Připadne mi to jako jedna z nejdůležitějších věcí vůbec. Znovu říkám, naše agenturní zkušenost říká, že tam, kde se daří zapojit aktivně občany toho města, tak se ta řešení nalézají nejsnáz, jsou nejlepší cestou k tomu, jak vyvrátit mýty, polopravdy, které se vztahují k jednotlivým událostem a jak dobře naplánovat ta řešení. Tak pokud budeme mít tu možnost, jako agentura pro sociální začleňování, pokud nás k tomu České Budějovice použijí, tak s vámi tu cestu půjdeme, pokud nikoliv, tak jsme vám aspoň k dispozici. Obracejte se na nás, kontakty na našich webových stránkách sociální.začleňování.cz. Děkuji vám za vaši účast na aktivitu. Mějte se moc dobře. A tady ty dva příspěvky, které byly přihlášeny. Protože už jednáme 3,5 hodiny skoro s jednou krátkou přestávkou, já poprosím už o stručné ty diskuzní příspěvky. Děkuji. Prosím. Dobrý den, já jsem jmenuji Jiří Pospíšil, jsem studentem Pedagogické fakulty Jihočeské univerzity. Já teda budu mít pro mě otázku, budu mít teď někdy přednesená panu odboru, kterou před náma. Když se podíváme vlastně po Evropě a po státech kolem nás, tak není výjimkou, že v parlamentu je nějaká extrémně pravicová strana. Můžeme klidně do Maďarska, na Slovensko. U nás k tomu vlastně nedošlo, respektive od republikánů nedostala sládka. Tam žádná taková strana nebyla a ani se té 5% hranici pro toho parlamentu nepřiblížila. Vnímáte tohle jako tak trochu jakoby naději a příslib toho, že lidé pořád dokáží přemýšlet, a jak se díváte na to, že teďka u předčasných voleb, které následovaly na podzim a kde vlastně to podhoubí, ty události v létě a ty nálady tady u nás naprosto eskalovaly a dal by se předpokládat, že ten volební zisk těch extrémně pravicových stran bude opravdu největší, snad za celou historii, tak jak vnímáte, že ten zisk byl vlastně jenom 1,5% a že vůbec to údaje nedošlo a nepřijde vám to vzhledem k tomu, jak na náměstí ti to lidé řeční a mají za sebou davy a říkají ty populistická hesla. Skoro až směšné, že u voleb se ukáže, že za nimi vlastně stojí jenom 1,5% obyvatelstva. Děkuji. Moje osobní odpověď je, že na rozdíl třeba, když kandidoval Jobbik v Maďarsku, tak prostě v této situaci se tady objevil jeden šikovný Korejco Japonec a jeden bohatý podnikatel, který všechny tyhle asi stále. Thank you.
Takže já vám děkuji za slovo, jmenuji se Michal Koura, jsem organizátorem první protestní akce, která se na tom náměstí tady udála. Proč se udála, to už tady Jaromír povídal. Tou šťouchanicí je na tom dětském hřišti, to nezačalo, bylo toho víc. Násilný činy, krádeže, slovní fyzické napadání žen, dětí, důchodců, prostě všech věkových kategorií. Na tom mají už se to děje dlouho. Sám jsem bydlel do Wolfa 33, takže vím, jak to tam vypadá. A byl jsem rád, že jsem tam bydlel jenom půl roku a že jsem za toho půl roku se odstěhoval jinam. Těch problémů je tam spousta jich bylo, spousta se jich i vyřešilo, hlavně ty policejní hlídky. No, když jsem tam bydlel já, městskou policii jsem tam viděl za večer jenom jednou, projela tam v autě a to bylo celý. Od té doby se to tam hodně posílilo, chodí tam mnohem víc strážníků, mnohem víc policistů a ta situace sice není úplně tak, jak bychom ji chtěli, ale zlepšila se. Pak taky proč byla ta demonstrace, ta byla zaměřená proti nepřizpůsobivým. Spousta lidí to pojala tak, jako že to bylo zaměřené proti Romům. Nebylo. Bylo to zaměřeno proti nepřizpůsobivým občanům. My netvrdíme to, že sociální dávky zneužívají jenom Romové. Nejsou to jenom Romové. Jsme to i některý my Češi, co si budeme povídat. A na tohle jsme chtěli poukázat. Spousta lidí nás označila za extremisty, radikály, jenom z toho důvodu, že si myslí, že to bylo proti Romům, proti kterým to jenom nebylo. My jsme hlavně chtěli poukázat na takzvaný dvojí metr. Je to dvojí metr jak v soudnictví, tak ze strany policie, tak ze strany vlastně úřadu. Takže na tohle jsme chtěli poukázat taky. Prostě chtěli jsme poukázat na takzvaný dvojí metr, na to, že to byl protest proti nepřizpůsobivým, pak ještě tady bylo to, že tam byli hlavně extrémisti tam nebyli. Říkám, na náměstí nás bylo 1000, na maj došlo asi 2000 lidí a pochybuju o tom, že by se po cestě přidali slušní občané, že by všichni byli extrémisty. Takže tím jsem hlavně chtěl říct to, že se to odstartovalo, ano, odstartovalo to tady tou první demonstrací, pak následně na to navazovala druhá, třetí, ve které už jsem nebyl organizátorem, které už na to navázali spontánně. Ale chtěli jsme poukázat na spoustu problémů, spousta lidí to vzala jinak, označila za radikály, extremisty a tak dále, ale jsem rád za to, že se začalo tyhle ty věci řešit, že se to začalo určitě směrem hejbat, že se založily takovýhle konference, diskuze, i třeba to, co proběhlo ve sportovní hale, kde se k tomu všichni mohli vyjádřit a vyjádřit svůj názor a vlastně myšlenku, jak by se tohle dalo řešit. A ještě jsem chtěl říct, jak tady padlo slovo o panu Tomovi, na pana Tomu mají tady lidi v Českých Budějovicích asi každý svůj názor. Já jsem si názor udělal vlastně v pondělí předtím, než v sobotu byla protestní akce, my jsme s panem Tomou měli schůzku v jeho kanceláři a když jsme se s ním sešli a bylo nám řečeno, že to, co se stalo na tom hřišti, je vlastně rvačka, která se může udat kdykoliv před jakoukoliv hospodou a že vlastně na Mají se vlastně vůbec nic neděje a že je tam všechno naprosto v pořádku a když jsme ho taky chtěli pozvat na tu naší akci, aby se tam k tomu taky mohl vyjádřit a on řekl, jako, že absolutně o tohle to nemá zájem a že na žádný takový akci nevystoupí, tak v tu chvíli jsem se o něm udělal já sám svůj vlastní názor a strašně mě pobavil, nebo strašně jsem se ztotožnil s jedním citátem, který řekl člověk ve sportovní hale a ten řekl, České Budějovice, mají pane Toma, jenom jeden problém a ten problém jste vy. Tím bych to asi nekončoval. Děkuji za slovo. Děkuji, nicméně já opravdu bych chtěl za sebe říct, že můj vztah k primátorovi je naprosto neutrální a byl to první člověk, za kterým jsem šel opakuji, a kdyby on tehdy řekl ne, tak já nemám odvahu se do toho pustit. Mladá dáma, jako poslední diskutující. Dobrý den.
Dobrý den, já jsem Nikola Schreinerová a měla bych ještě takové dva dotazy. Spíš nechci popisovat znovu situaci, která tady byla už jako mnohokrát popsaná, ale měla bych takové dotazy, protože úplně mi nebyly jasné některé věci z hlediska vystoupení pana Pytla. A chtěla bych se zeptat, za prvé, kromě toho, že tady kolega říkal, že hodně jakoby na věci poukazujete, tak by mě zajímalo, jaké máte plány, co chcete udělat pro to, aby se ta situace zlepšila. A pak bych se chtěla ještě zeptat, protože vlastně na tady ty věci tady upozorňovala většina jakoby lidí, jak to chtějí zlepšit, většina diskutující, jak by se to dalo zlepšit, jediný byste na to vlastně nereagoval, popřesoval jste nám tu situaci. A ještě bych se chtěla zeptat, jak mám chápat vaše jméno jako evropští patrioti, že já osobně Evropu chápu jako hodně multikulturní a vy se považujete za bílého Čecha. Takže bych ráda chtěla vědět, jak mám chápat vás... Nebo vztahu k romské minoritě, jo? Ano, to chápu, ale já bych chtěla vědět, jak mám chápat to, že jste evropští patrioti. Děkuju. Já děkuji za poslední příspěvek, který mě... Který mě samozřejmě přivádí trochu do rozpaku, protože toto není konference, která by sloužila k tomu, aby jakékoliv hnutí prezentovalo své názory. Na druhé straně jsem člověk, který hrozně nerad jako bere lidem slovo. Nicméně já přeci jenom nejdřív poprosím své kolegy, aby reagovali na to, co zde zaznělo, a nevím, jestli nepoprosím vás, pane Pytlem, kdybyste si prostě to vychýkali někde. My jsme si říkali, že když tak to, ale myslím si, že to je zajímavá otázka k zamyšlení. Dobře, tak ale... Já jenom v krátkosti. Jestli můžou titulu, jak si moderující dál nejprve slovo zde, a pak vidíme, jak na to bude časem. Tak, co když jsme začali tentokrát od pana, nebo od toho celého? Takže děkuju, já teď nevím, na co mám reagovat dřív. Tak zkusím to pořadně, než bych chtěl reagovat na pána, bohužel jsem jenom přeslechl, a částečně na pana Dlouhého o těch romských elitách, které jakoby nejsou vidět a nepodílí se na řešení problému, jestli jsem to dobře pochopil. Já znám spoustu Romů, kteří se poměrně dobře vypracovali, mají, buď jsou vyučení, pracují, mají středoškolské vzdělání, mají i vysokoškolské vzdělání v různých oborech a od tohoto tématu utíkají. Utíkají z různých důvodů, nechtějí být nějakou jakoby romskou elitou, nějakým romským představitelem. Já to poměrně do jisté míry chápu, pokud se dostanou do toho kolotoče toho romského představitele podobně, tak se ocitají ve dvou ohních. Z jedné strany je na ně házena právě ta jistá míra zodpovědnosti za řešení těch problémů spojených právě buď se sociálním vyloučením Romů nebo právě jakoby v soužití s Romy. A z druhé strany je ten oheň od těch Romů samotných, kteří po nich de facto chtějí, aby on za ně hájil ty jejich zájmy a podobně. Není to úplně jednoduchý a člověk to může zničit. Asi takovou jako nejmenší věcí je, že se na internetu po sobě doví spoustu nehezkých věcí od lidí, kteří ho třeba vůbec neznají. Zároveň bych neodsuzoval ty Romy, kteří se takhle vypracovali a nic pro to řešení nedělají. Oni toho dělají maximálně moc. Už jenom to, že se takhle vypracovali, žijí naprosto normálním způsobem a většina z vás je ochotná připustit, že znáte nějakého Roma, který žije naprosto normálním způsobem, nikoho neobtěžuje, je vzdělaný a chodí do práce, tak už jenom to je jakoby ten podíl vlastně té jejich práce na tom, že žijí naprosto normálně, když už to mám třeba takhle jakoby úplně definovat. Tak nevím, jestli je to dostačující odpověď, když tak se potom ještě... Ano, ale to je částečně na pán Dlouhého, který tvrdil, že se nic nepohne, protože nevidí tu aktivitu těch Romů samotných. Je to samozřejmě těžké, jak jsem už o tom hovořil, je potřeba i v rámci té emancipace prostě tyhle věci dělat a nějaké ty romské elity mít, ale je potřeba opravdu rozlišovat, kdy se děje ta emancipace, kdy se pozvedává jakoby to, dejme tomu jakoby romství, a kdy se potom už pracuje na těch sociálních problémech, aby to bylo spíš rukou v ruce, ne aby se to nějakým způsobem úplně jako promíchávalo, může to napáchat spoustu škol. To je jenom spíš takový jakoby můj názor, jak už jsem v úvodu říkal, nejsem romský aktivista, nejsem ani romský mluvčí nebo nějaký představitel. Potom bych chtěl odpovědět studentovi, který se ptal na volební výsledek extremistických stran 1,5%. Já stále doufám, že lidé přemýšlejí a
a že podle toho ty výsledky těch voleb vypadají, vypadají prostě podle toho, jak ty lidé přemýšlejí. A to je asi ode mě teď všechno. Předám slovo. Tak děkuji za mikrofon. Já bych chtěl hrozně moc poděkovat za věcnou, racionální debatu, kterou jsme tu dnes odpoledne zažili, a myslím si, že to je nejlepší odpověď na nás, občanské společnosti, na to dění, co se děje. Takže jsem velmi rád Pride 20 a panu Vladimíru Dlouhému, že vlastně tuhle příležitost nám dali. Samozřejmě musím přiznat, že mě mrzí, že dokonce jsme slyšeli i hlas Policie České republiky, jejichž práce si nesmírně vážím, a hrozně mi mrzí, že vlastně jsme neslyšeli hlas města Český Budějovic. To je prostě něco, co je do značné míry neomluvitelné. To mě velmi mrzí. Zároveň bych chtěl říct, že si hrozně moc vážím velmi aktivního přístupu pana rektora, který naší univerzitu nebere jako ostrov, kterého se to, co se děje kolem ní, netýká, že před univerzitou nechce strkat hlavu do písku. A chtěl bych vyzvat mnohé ze svých šikovných studentů a studentek, které vidím tady v tomhle sále, aby se přidali a sami svým dobrovolnictvím nebo zájmem o ty problémy se snažili pomoci řešení těm problémům. Mnozí z vás už tak činí a já jsem za to velmi vděčný. Proč česká společnost a proč nejenom ta romská společnost, která by měla sama se podílet na tom, aby tu komunitu nebo ty komunity dostala z té mizérie, Dílem s vámi souhlasím samozřejmě. Na druhou stranu, já učím 13 let. Vzhledem k tomu, že naše školství je tak zoufale podfinancované, že my jsme financováni z každého studenta, který k nám přijde, to znamená, aby ty učitelé na vysoké škole měli ten špatně placený, to špatně placené místo, tak učí zhruba 400 studentů jeden. Já třeba každý semestr učím 400 studentů, to znamená, že to je vlastně jenom hra do značné míry, protože jak chcete učit poctivým způsobem jako 400 studentů, to do značné míry prostě není možné. Což je problém prostě toho, že stát neupustí jenom základní školy, střední školy a do značné míry kašle na vysoké školy. Které, a tak to je zase odpověď panu doktoru Dlouhému, které fungují a nefungují špatně, ale ne díky tomu, že ten stát vytvoří nějaké podmínky, ale spíš navzdory tomu, anebo dokonce díky také tomu, že se snažíme získávat granty za zahraničí a tak dále. Ale to je jiná otázka. Takže tady já bych chtěl říct, že učím 13 let a nikdy jsem neměl romského studenta. Kdo to tedy má tu práci potom udělat? Samozřejmě ty entuziastičtí, poctiví, budoucí učitelé, kteří chápou, že spolu zodpovědnost za tuhle společnost a tím pádem i za Romy v tom pozitivním slova smyslu mají oni. Kdyby se tam objevili ty romský studenti, pracují s nima. Nikdy se tam neobjevili. Je to náhoda, že ze 400 studentů za 13 let jsem nikdy neměl romského studenta? To jsou opravdu jako tak hloupí. Bez pochyby máme strukturní problém. Tak jako všichni chápu, že naše společnost má plno strukturních problémů, po dvou totalitách jsme v mnohém smyslu bohužel stále ještě postkomunistickou společností, tak mají nějaký typ totality posledních 30 let. Takže my chápeme, že nemáme dálnici do Prahy a není to díky tomu, že bychom byli méně usilovní nebo hloupější než Německo, kde mají dálnici z každého většího města, jako jsou České Budějovice. Chápeme, že jsou to strukturní problémy. Tak tímhle způsobem bychom měli přistupovat do značné míry i k té romské menšině. Ale dílem samozřejmě pravda v vaší odpovědi nebo replice bez pochyby je, ale právě to je důkaz toho, že ten špatný stav romských komunit v Čechách ještě do značné míry podceňujeme, protože ve skutečnosti možná je ještě horší. No, ještě horší, že nedokáže vygenerovat prostě nějakou romskou elitu. Fascinující je, já jezdím často do Ostravy. V Ostravě, kdyby sem přišli Ostraváci a slyšeli nás tady, o jakých problémech mluvíme, tak by si jako mysleli, že opravdu jako řešíme, že si dvě děti dali facku na pískoviště. Promiňte. A nechci to trivializovat nebo banalizovat. Mám hluboký respekt ke všem lidem, kteří musí spolužít na sídlišti Vltava. A propoj, když jsem se přichádal na tohle konferenci, tak jsem chtěl hovořit o tom, jak vlastně modernita z nás ze všech dělá zoufalce tím, že nás nahustí na ty sídliště, který navrhl nějaký šílený komunistický plánovač, který prostě vůbec nepočítá s tím, že tam budou žít lidi. Tam by byly problémy, i kdyby tam byli všichni bílí Češi a měli tendenci se milovat. Takže o tom jsem chtěl hovořit. Takže tolik snad z mojí strany. Já myslím, že ta otázka těch elit je zajímavá z jednoduchého důvodu, protože já
sedím ve správní radě jedné organizace, která podporuje studenty různé, mimo jiné i romské, ve středoškolském studiu. A svého času se na nás obrátila International School of Prague, což je asi nejdražší střední škola na kontinentu. Školné 20 000 euro ročně. A chtěla romského studenta nebo studentku, aby dala stipendium. Byl to velký fofr. A protože prostě ty studenti nejsou, my jsme měli přípravce jedno děvček romské, která jedna byla starší a jedna částečně pobývala, myslím, s rodičem v Holandsku. A měla tu motivaci, my jsme jí tam to vyžadovali poměrně velkou podporu, nejenom že je to v angličtině, ale je to prostě americký způsob výuky se všem všudy. Je fakt, že skončila velmi jaksi úspěšně prokončila a s průměrným výsledkem. To znamená, že je evidentně první romská studentka, která má international bakalariát. Jmenuje se Nikola. Když jsem se s ním potom bavil o tom, co dál, tak ona říkala, já chci pryč. Z Čech pryč. A ne proto, že se tady necítí bezpečně, ale protože teprve na té škole pochopila, co to je pocit rovnosti. A musím říct, že ti američtí učitelé vůbec nechápou, proč máme tak mizerné výsledky z hlediska romských žáků. Nechápou prostě. Samozřejmě, když se podívám na jejich plat a plat našich učitelů, co byste tady řekl, tak já to chápu. Ale já řeknu jeden příklad, abyste se tak nesmáli. Jestli mají České Budějovice školu, která segreguje, tak je to škola, která poškozuje tohle město. Protože z těch segregovaných tříd, já bych vám ukázal grafii, už na to není čas, jakou vlivnuje podíl romských žáků ve třídě, vzdělanostní šance těch dětí. Samozřejmě, jakmile ta úroveň překročí zhruba asi 25% a začne se to plnit a segregovat, tak ty šance těch dětí výrazně klesají. Nejvýraznější šance ty děti mají, když představují v té třídě zhruba asi o 15%. Jednoduché rozhodnutí radnice o tom, že nepřipustí segregovanou třídu. A my jsme dělali v Břeclavě a břeclavský starosta se rozhodl a řekl, ty děti se rozloží do ostatních škol, jejich podíly nepřesahovaly 10%. Tady asi pánové by demonstrovali proti, ale neměli by pravdu, že je možné usvědčit statisticky. Takže chci tím jenom říct, že existuje celá sada velmi praktických jemných kroků a řešení, které tu situaci jako vektorově posouvají dopředu. A bohužel ta role těch pedagogů v tom chybí, protože jakmile ti lidé míry vystudují, tak prostě chtějí pryč, protože se chtějí cítit rovně a bezpečně. A to je něco, co zatím jim bohužel nemůže dopustit. Dobře, máme za 5 minut. Možná jsme možná zasloužilo potlesk taky, ale... Maličko, ještě v tom závěrečném slově se vymezí. Máme za 5 minut čest. Já opravdu poprosím pány, aby tu věc, která trošku je za rámec naší diskuze, vyřešili potom tam vedle. Já jsem takový člověk, který hrozně rád si dělá poznámky a pak hrozně rád otravuje účastníky konference dlouhým závěrečným slovem. Budete toho ušetření, neboť mě operovali ruku a nemůžu psát, takže jsem si ty poznámky nemohl dělat, ale přeci jenom něco bych chtěl říct na závěr. Já jsem se pokoušel právě, když jsem si nemohl psát, tak posledních 10 minut zesumirovat hlavě, co mi zůstalo pozitivního. Proč jsme to jako P20 tady udělali, samozřejmě nejenom sami, ale Jihočeskou univerzitou. Proč jsme do toho investovali nějaké úsilí, proč jsme přesvědčili řečníky, krom toho, že na začátku jsem říkal, že prostě chceme být viděni jako lidé, kteří se seznamují s problémy země a nebojí se diskutovat i citlivé záležitosti. Když bych měl říct, co teda z toho je pozitivní, tak zaprvé to, co už jsem tady říkal, co moje diskuze během příjemného oběda tady s paní starostkou ukázala, že prostě jsou nějaké pozitivní příklady, že takový ten můj pocit, který já, když jsem si včera večer naposled sumíroval to úvodní slovo, že jsem si jako žila zakončil tím, že mám pocit, že musíme se především snažit zastavit ten průšvih se prohlubovat,
Takže možná to je příliš pesimistické, že minimálně jsou nějaké pozitivní ostrůvky. Tak to je první věc. Druhá věc, tyto pozitivní ostrůvky, já si dovolím tedy stotožnit s dvěma dámami, s paní starostkou, která tady nepromluvila, ale já jsem s ní strávil oběd. A potom, já dokonce nevím, tamhle je, vy jste vystoupila v krátce, ale myslím, že jste nebyli jediný, koho jste docela oslovil. A myslím si, že tam je to řešení. Dokonce vaše vystoupení, promiňte, zapomněl jsem vaše jméno teď na závěr, vy opravdu jste ze skupení, které mi není sympatické. Já si jdu představit, že jak byste tady se postavil a řekl jsem, no já jsem tam šel, protože mě to štvalo a bylo to tak a tak, a my jsme chtěli něco změnit, že by asi taky určitý procento lidí oslovilo. Já bych jako Vladimír Blový si vás dovolil varovat, abyste nepodlehl ideologickému zobecnění, které vám zrovna vám konkrétně asi hrozí. A nepodlehl jste všemu tomu, co nad váma se znáší, ale to už je vaše osobní věc. Ale to, že prostě lidi tady se objevují, a jestli jsem se tedy dotknul trochu romských elit, tak se omlouvám, protože určitě bychom našli nějaké Romy, které bychom označili za romské elity, kteří také chtějí situaci měnit. Takže prostě to je to druhý pozitivní, že jsou tady nějaké snahy, možná místně, možná omezené jenom do těch trochu méně průšvihových oblastí, protože asi opravdu to, tak já nevím, kdo z vás to řekl, jestli pan Nomura nebo Ivan, kdyby tady byli Ostraváci, tak se nám vysmějí, co vy to tady řešíte za problémy, protože to je nic, to u nás je daleko horší. Jo, a prostě budou mít pravdu, když jste v té Ostravě, tak to prostě je zase úplně někde jinde. Ten proto jsem hrozně, mě mrzelo, když se ráno omluvil Kumárno, ale prostě stalo se. Třetí věc, kterou já si z toho beru, je, že musí být lepší všude, kde není kontakt s vedením, ať je to město nebo obce, to znamená, kde není přímý kontakt samospráva a ty dotčené problémy a lidé, kteří se těch problémů přímo s nimi žijí, tak prostě tam ten průšvih je větší. Já už se mě po třetí zdůrazňuji, pan primátor mě de facto podpořil, abych to udělal, mrzí mě, že tady dneska není, ale člověk nemůže neslyšet kritické hlasy, zdá se mi, že prostě samospráva Budějovic minimálně na začátku ten problém trochu podcenila. Aspoň tak to vypadá, když si hraju na nezúčastněného pozorovatele. Znamená třetí závěr z toho je, prostě musí tady být nějaká aktivní vazba, samospráva a ten problém a okamžitě rychlá reakce. Tady byl pan Kostoris, já se doufám, že vystoupí v diskuzi. Je tady ještě? Tak ne, omlouvám se, já vás nechci teď vyvolávat, jsme na konci. Jenom omlouvám se, jestli to zní trošku kriticky, ale prostě takhle to vypadá. Jen do nás. My máme kompetence mluvit prakticky pouze za odbor sociálních věcí a za ty věci spravovaný odborem, nikoli za samosprávu města. Proto v podstatě mlčím. Dobře. Děkuji. Na poslední, abych ještě opravdu nezdržoval, je vlastně to, co učinilo tuhle konferenci krásnou, to je ne učující, ale jeho studenti. A zase může mě být, jako mám tu připomínku, kterou nebudu opakovat, kterou jsem učinil, ale ta myšlenka, že jako musí se jít přes učitele a ty učitele musí být vychováváni také dobrým učitelem, mně to připadá jako docela úplně nejlepší završení té dnešní konference a ten nejlepší závěr, protože je to konec konců té budoucnosti. A teď mi úplně na závěr dovolte, abych poděkoval vám, že jste přišli, řečníkům, organizátorům Jihočeské univerzitě. Jsme všichni nějakým způsobem podporováni, takže počínaje Volmarkem Fincentrum Biskofan až po Mirka Leštinova, jeho šumavský pramen, který věřím, že vám tam chutnal. A mám, jestli se nemýlím, existuje jiný pod jménem Mestian taky. Takže bych chtěl poděkovat v tomto směru za podporu a vlastně musím říct, že mi tady bylo v Českých Budějovicích velmi dobře. Takže děkuji, že jste přišli jako čin konference.